Zdravím u dalšího dílu Stackový podcastu, první díl v roce 2023 a jdeme do toho ve velkém stylu, protože se bavím s Ondřejem Tesárkem alias Bratříčkem. Bratříček je známý český youtuber a komentátor, sledující válku na Ukrajině a občas se vyjadřující k Bitcoinu. Takže se bavíme o Bitcoinu, jaký má postoj k Bitcoinu, jestli nějaký Bitcoin drží, jestli si do něj spoří. Tady ta část mě docela překvapila, myslím si, že spolu vlastně ve všem souhlasíme. A bavíme se potom i třeba o Elonovi Muskovi, o tom, kam směřuje svět z hlediska makroekonomie, z hlediska vývoje, z hlediska woukismu, progresivismu, pravice versus levice a tak dále. Je to prostě skvělý povídání, hrozně jsem si ho užil. Na konci se dozvíte, jak si udělat dobrou domácí tatarku. Tak. A tady ten podcast sponzoruje firma Brains, brains.com. Všechno, co chcete vědět o těžbě Bitcoinu, naleznete na brains.com. Dalším sponzorem podcastu je firma Trezor. Trezor.io, hardwareový peněženky, Trezor Model T, moje nejoblíbenější s dotykovým displejem a Shamir backupem, a Trezor Model One, původní hardwareová peněženka, první na světě, dodnes plně funkční a dobrá k vašemu zabezpečení Bitcoinu. Trezor.io, všechno, co chcete vědět o hardwareových peněženkách. A třetím sponzorem podcastu je Biomasíčko, Ekofarma Arnultovice, biomasíčko.cz. V lednu není závoz, závoz bude až v únoru a není to kvůli tomu, že by si kravičky brali nějakou dovolenou, je to kvůli tomu, že dovolenou mají v ekojatkách. Takže na únor si můžete objednat biomasíčko.cz. Maso až přímo k vašim dveřím od kraviček, který se spokojeně pasou na pastvinách pod Černou horou. A v zimě jsou zase ve stájích, kde si požírají seno. Každopádně jsou to spokojené kravičky, které vám dají potom hodně dobrý maso. Biomasíčko.cz, promokód Stackuj na 10% slevu na první závoz. A teďka jdeme na díl s Bratříčkem. Ale vy máte výborný zvuk teda, co jsem koukal. No, ale to je, má to odlučeno výborně. A máte no, jako, tak nejsme jako kicom. Jako, jak to myslíš? Jako, že tento má podle mě fakt jako asi... Jo. Nebo Vojta Žižka ještě. Jestli si, no jo, Vojta Žižka, tento má úplně vymazlený, no. A tak to je pro mainstreamový opravdu úplně... To už je dělaný pro mainstream, no. Jako, záběry, to už je lepší než televize. Vojta Žižka už to má lepší než televize, prostě. To si myslím, no. A von Kicom teda taky, no. Ale jako von Kicom není s nejde s ničím srovnávat, protože to je prostě bitcoiner, že jo. To nejde srovnávat s televizí. Oni nic takového nemají, no. Jasně. OK, tak asi teda postupně začneme. Jasně, vlítnem do toho. Takže já vítám u dalšího dílu Stackuj podcastu, je to první letošní díl. Měl jsem trošičku pauzičku, jestli třetí týden v listopadu. A máme tady Ondřeje Tesárka. Čau. Alias Bratříčka. Ahoj lidi. Takže ahoj lidi. A Bratříčka asi nemusím moc představovat, ale pokud potřebuje představení pro moje diváky, tak je to známý český youtuber, asi 25 000 odběratelů na YouTube. No, něco tak 28, no něco tak. A kanál se jmenuje prostě Bratříček. Yes. Tak, pojďme na to. Děkuji, že jsi přišel. Díky za pozvání. A asi bych se rovnou pobavil o Bitcoinu. Taková otevřenější otázka, co pro tebe znamená Bitcoin? Bitcoin pro mě znamená možnost uniknout z legacy finančního systému. Mm-hmm. To je celý, poměrně se mu věnuju a došlo mi s ním opakovaně trpělivost a proto mám radost, že moderní doba nabízí nějakou možnost z něj uniknout. Z toho systému. Já z toho systému. S tím legacy systémem ti došla trpělivost opakovaně. Mám radost, protože vím, v roce 2002 mi doklaplo pár posledních věcí, jak jako fungují příchody nových technologií a sorry, já jsem absolutně nepřipravený. Ale úplně v klidu. Sorry. Nejseš tady u zpovědi. Ne. Říkali jsme na to hrozně rychle. Jo. 2002 jako dotcom bublina. Ne, žádný 2002, já jsem úplně mimo. Já jsem úplně zaskočený. Ne. Já jsem asi dlouho nepracoval dopoledne. 2022, ten rok byl tak zlomovej ve světových událostech a byl tak zlomovej v tom, jak se legacy finanční systém snažil
změnit to, jak funguje svět, specificky ruský sankce. Mm-hmm. A ukázalo se, že ten systém není absolutně připravený na to nějakým způsobem zasáhnout bitcoinovou síť. Takže jediný způsob, jak běžný Rus mohl ochránit svoje aktiva nebo utéct ze země si vším, co má, bylo prodat všechno za ruský ruble, přehodit to do bitcoinu, zapamatovat si pár slov před hranice a žít normální život někde jinde. Mm. A to je podle mě revoluce technologická. Přímo tam, jako po začátku války, se stala jako, to byl pro mě ten finální důkaz, že Bitcoin prostě nikam nezmizí a že rizika s tím spojení jsou nižší než klady, který přináší, tak bych to řekl. No. Jinak jako já jsem běžný pleb, co do toho vlítnul v 2017 v bublině, Vánoce 2017, 2018. Že jo, klasika, já jsem dělal PO, product ownera v IT a tady v Karlíně. A tak to, tam jsme tím žili, že jo, všichni jsme kupovali všechno možný shitcoiny. No, moje štěstí bylo, že jsem pak stavěl a dělal jiné věci v životě a nevěnoval jsem tomu pozornost. Díky tomu jsem to prohodloval až do 2020, vysypal. Mm-hmm. Vysypal, snažil se, to už jsem byl youtuber, tak jsem se snažil vyhnat lidi, protože jsem viděl, že to kupují jako jardové za 40 a víc. Tak jsem si udělal jméno v bitcoinové komunitě pěkný. A pak, když se to konečně sesypalo, tak teď už můžu být jako otevřeně bitcoin maximalista. No. Jo, jo, to je zajímavý příběh. Takže pro tebe ten zlomový moment byl začátek války je a to, že je možný s bitcoinem si ochránit vlastně ten majetek a odejít z té zasažené země, ať už to byla Ukrajina nebo Rusko, protože já znám tady ty příběhy na obou stranách. Je to přesně tak. Je to v podstatě, to byl ten, ta finální kousek tý pucle, který dokázal, že to, co je psaný a to, jak je jako navrhovaný ten design, je to jako když uděláš neprostřelný auto, tak pak do něj vystřílí zásobník a zkusíš, jestli do něj jde střílet. A nikdo nevymyslel způsob, jak zavést sankce na kryptoaktiva Rusů. Nikdo. A je to. Jo, jo. Jo, super, to je zajímavý, to jsem ještě neslyšel, že by jako někdo měl tady ten oči otevírající moment tady s tím, naopak právě hodně lidí to bralo jako z té druhé stránky, aspoň teda před tím rokem, že říkali, podívejte se, jak je Bitcoin špatný, protože právě tady s tím můžou obcházet sankce. Ale jako to je vlastně ta fičura, že pokud máš neutrální peněžní systém, tak musí být skutečně neutrální a nejen jako proto, že to někdo slibuje, že máš nějakou třeba firmu, která by to garantovala, ale protože to skutečně jako reálně prakticky nejde. My jsme do toho skočili jako hodně z hurta, ale já přemýšlím nad Bitcoinem jako nad internetem. A to znamená, a když budeme chtít, tak my dva si můžeme na dvou počítačích spustit nový Bitcoin, ne? Jako ze dne na den. Sorry, já jsem si to forknout, ano. No, prostě, nebo si prostě ho spustit od nuly, ne? Jako, prostě Genesis block si udělat. Teďka myslíš jako nový Bitcoin jako nějaký shitcoin, jako fork, anebo nevím, že si prostě stáhneš peněženku, synchronizuješ si to celý a... Já jsem PO, nikdy jsem neprogramoval, ale jako Bitcoin původní je kód. Ano. Rozjedeme to na vlastní síti mimo internet a máme nový Bitcoin. Můžeme mu říkat, jak chceš, jestli můžeme říkat shitcoin nebo Bitcoin. Určitě. To znamená, principiálně a z logiky věci je úplně stejný jako internet. Internet si taky můžeme spustit bokem svůj LAN servery nebo nějakou LAN síť a můžeme tomu říkat internet a zapojovat víc počítačů a konkurovat internetu. Že jo? A to samý úplně stejně přemýšlím nad Bitcoinem. To znamená stejný argument, který kdykoliv použiješ argument proti Bitcoinu, tak já vždycky si to stáhnu na internet a vždycky proti tobě budu argumentovat z pozice internetu, protože máme tu zkušenost. Mm-hmm. To znamená, řekneš, můžeš se vyhýbat sankcím, je to samý, jakož se můžeš vyhýbat tomu, že pronikla dezinformace do novin. Mm-hmm. Jo? Twitter je pro mě, jo, já nepoužívám noviny, já používám Twitter jako zdroj informací. Tvůj argument, lidi ti můžou napsat lži na Twitter, já říkám, jo, jasně, super, a co? Jo? Lidi můžou obejít sankce finančních transakcí, já říkám, jo, jasně, super, a co? Prostě ta síť takhle funguje, ta svoboda neznamená, že jako tady budeme všichni kriminálníci, stejně jako to neznamenalo u internetu. Ta společnost má samočistící funkce, který a úplně typicky Twitter teď, jak to koupil Elon, že jo, tak řekl, že prostě nebude banovat nic, on už se tam rok nic nebanovalo a ten Twitter je čistý od fašounů i komoušů, prostě od radikálů, je tam naprostý minimum, a protože ta společnost má nějakou normu,
úplně přirozeně si ji sama naplňuje. A vždycky, když někdo začne být trošku moc idiot, tak ta společnost ho jako buď to vytlačí, nebo ho dostane zpátky do normy. Takže a v tomhle tom ohledu já teda úplně strach nemám. No. To mám větší strachy jako ze zelených radikálů, který by mohli jako vybanovat Bitcoin z těžby v Evropě, v USA a tak dále. A odsunul ho někam do Afriky, do Asie. A větší strach samozřejmě z Tetheru, ten z toho mám samozřejmě. Jo, Tether je zajímavý téma, pojďme se mu věnovat trošku později. Já, super. Co se týče, teďka budu trošku jako ďáblův advokát, toho, jestli lze nějak jako výrazně omezit až zakázat internet, potažmo Bitcoin, tak já si myslím, že to do určitý míry lze, ale musíš potom jako stát přistoupit na to, že jsi vlastně totalitní stát. Protože v Severní Koreji samozřejmě Bitcoin, internet vlastně neexistují. Jsou samozřejmě průniky o tom, že nějakým způsobem tam Bitcoin taky trošičku může fungovat a trošku tam funguje. Ono je těžký se o tom tu jako něco vlastně rozvědět. V Číně to samý, internet hodně cenzurovaný, mají tam svůj čínský firewall, Facebook a takovýhle sítě tam tuším neexistují. A Bitcoin je v Číně zakázaný jako těžba, jako jakýkoliv služby s tím spojený, ale co říkají těžaři, tak nějakých 10 až 20% toho hashrateu pravděpodobně v Číně pořád je. Je to všechno inkognito, je to prostě tak trošku šedý trh. Jak to Bitcoin může bývá. Jo, přesně tak. A myslím si, že na tady to ten západ asi úplně, asi takhle daleko to podle mě nepůjde, že by začala být až jako totalita takovýhleho střihu, protože bez totality takovýhleho střihu podle mě nejseš schopný nějak výrazně jako omezovat Bitcoin. Ty ho můžeš podle mě nahnat lidi na ty KYC burzy, na nějaký Coinbase a Bitstampy a prostě striktně trvat na KYC AML a potom můžeš jednoduše zdaňovat ty lidi, když jsou všichni identifikovaní a drží to na nějakých takovýchhle šitech, tak to můžeš jednoduše zdaňovat. To je spíš jako moje obava, že lidi nepojedou Bitcoin jako peer-to-peer, ale pojedou to prostě já, Coinbase, někdo další a ten Coinbase, to je vlastně další banka. Tak to vlastně v tom případě pro vás nemám dobrý zprávy, jako jak to bude vypadat v budoucnu. No, ale já, ne, tak nejdřív začneme s tou totalitou. A tady se naprosto shodnem, prostě tezi. Máš takový krásný tři verze světa, americký, evropský a čínský. Čína, nová technologie ohrožuje naší stabilitu, ohrožuje naší totální kontrolu. Nasypeme, jako dekády budujeme nějaký firewall na to, aby jsme kontrolovali internet. A jo, dobrý, jako chtějí to tak, nemají demokracii, nemají feedback loop od společnosti, že to nechtějí, takže mají co jako nechtěli, doslova bych řekl. Evropa a napůl, vždycky jednou nohou jako napůl v té svobodě, druhou nohou napůl v tom socialismu. A takže silný demokratický tendence, přímo demokratický, máš tady demokratické instituce, ale ty lidi mají slabý odpor k tomu skrz ně jako nepropašovat podobný zákony jako ty čínský. Jo, a pak máš Ameriku, kde máš prostě opravdu jako lidi závislí na svobodě, který jako ty témata opakovaně zastavujou. Ne vždycky, že jo, ale máš krásný jako tři verze, jak tomu přistupovat, no a je to jako s tím internetem, no. Tak ta EU třeba už jako hodně šlapá na ten internet, že jo, máme tady dost zásadní zákony, teď ty zase chtějí, aby evropský data byly na evropských serverech, což je prostě šílený. To je prostě takový, nebudem to rozebírat. Ale máme tady aspoň ten demokratický feedback loop, jak to třeba zvrátit nebo odmítnout, ačkoliv není moc zdra už silnej. Číňani nemají nic a mít si se na tom z toho vyprdnou, nic takového nemají. Nemají GDPR, nic takového. Já si myslím, že není jedna Amerika, že je obrovský rozdíl mezi pobřežíma a tím středem, mezi Kalifornií a Texasem, New Yorkem a Floridou. A ty lidi na těch pobřežích podle mě úplně nejsou závislí na svobodě. Oni možná jako mají tady ten mím, jakože je to prostě americká věc, ale vlastně ty ve všech zásadních oblastech jako v posledních letech ta jako americká levice, ty demokrati, který se koncentrují právě na těch pobřežích, tak to je jako skoro jako přísnější než leckde v Evropě. Třeba to, že dotečka musíš, aby ses dostal do Ameriky, mít tu povinnou vakcinaci. To je něco, co jako v Evropě, pokud jim, úplně vymizelo už. Má to Ghana,
má to Amerika a možná to mají nějaký ještě další země v Africe. A to je úplně absurdní. Vyjednávací síla Pfizeru asi, nevím. Je to samozřejmě jejich kolorit, že ty farma lobby, finanční lobby a tak, to je tam prostě strašně silný. Váleční lobby, nebo jako ten military industrial complex je v Americe strašně silný. Je to potom taková jako zvláštní společnost, že na jednu stranu tam máš tu tradici těch founding fathers a toho, že prostě nezávislost první, druhý dodatek a tak, ale na druhou stranu tam jako z určitý části společnosti je obrovská nevraživost vůči tomu a potom ta lobby jako samozřejmě tý je tady to úplně u zadku. A to je taková vsuvka, jestli k tomu jako něco máš nebo nemáš. Ne. To byla ta totalita. A pak jsme se bavili o čem. To byla ta Čína a tak. A pak no, říkal... vlastně o tom, co může ohrozit Bitcoin. No. Takhle jsme se k tomu teda dostali. Co může ohrozit Bitcoin? No, jako ty v čem říkal, vlastně, že jo, už jako v čem? No, něco může ohrozit tvůj přístup na internet, to je jako celý. A tím ohrozíš Bitcoin. Ale to je spojená nádoba. Prostě ty rizika pro Bitcoin, máme 14 let už běží. Nebo 14, ano. 14 let běží bez chyby. To je vlastně neuvěřitelný kód. A neuvěřitelná matematická formule. To je neskutečný. Takže nemám vůbec strach, je to samé, jako kdybych se bál, že přestane fungovat www. To je prostě nesmysl. A kdyby zelený radikálové, že někde zakážou ty těžbu, mi vlastně úplně u zadku, jako to je mi jedno. Jako tu síť by to jako takovou nezabilo, neohrozilo, asi nespomalilo. Když Čína byla schopná vyhnat asi 50% hash rateu, vidíš to na těch grafech, jak to tenkrát fakt padlo asi o 50% a postupně se to vracelo zpátky. Teďka jsme na all-time high v hash rateu, je jako v bear marketu. Tak toho se taky nebojím. Bude to samozřejmě debilní pro nějakou podnikatelskou jistotu, obzvlášť v Americe. Jako v Evropě podle mě tohle není až zase tak jako garantovaný, ale v Americe, kde toho kapitálu se nalilo opravdu hodně do těch těžebních společností a postupně teďka krachujou, jak to zase přehnali, tak tam by to bylo jako docela převratný, kdyby z nějakého takového jako řekněme, ekologického důvodu začali takhle narušovat to tržní prostředí. To jo, ale ono proti tomu je docela jednoduchý argument, že jo, teď jsem se nad tím přemýšlel, prostě v momentě je to přesně ten argument, co říkal Zuckerberg, že jo. Když po něm šlapali, že zneužívá data lidí a tak dále, tak první věc, co on v Senátu řekne, je Čína. Předežene nás Čína, jestli po mně budete šlapat, předežene nás Čína, protože oni nešlapou po svých sociálních médiích. Jo, a to prostě jako to prostě půlce té kritiky zavře držku. Jo. Oni si uvědomí, jako dobře, budeme tě jebat, ale jenom částečně. Jo. A to samý vlastně použiješ tady. Dobře, takže my nezakážeme Bitcoin, protože nemáme jak, protože tady nechceme budovat jako velký komunistický firewall proti Bitcoinu. Stejně, když ho postavíme, oni to obejdou prostě přes VPNky a tak dále. Takže buď to si řekneme, dobře, máme svobodný internet, takže na něm je Bitcoin. Jo? A vyženeme těžbu, takže nám budou potvrzovat transakce za miliardy dolarů jako lidi v Africe. Mm-hmm. Jo? Z pohledu bezpečnosti. A teď už zase prostě letí ten orel, že jo, samozřejmě je střába Američani a střílí rakety a Amerika, prostě musíme mít bezpečnost. Je to otázka národní bezpečnosti, aby se tady dal těžit Bitcoin, aby jsem si mohl potvrdit své transakce. Blá, blá, blá. Takže ono to riziko ve skutečnosti je tak jako mitigated tady těma, si myslím, zase automatickýma reakcema, který třeba v Evropě podle mě úplně mít zase nebudeš. Jo? V Americe žádný senátor, teda v Evropě žádný senátor nepřiběhne a Amerika s kulometem s AR-15 v Senátu prostě bude vysvětlovat, jak je základem svobody možnost jako rozeběhnout si vlastní not nebo si těžit Bitcoin. Takže... Jo, svobodná společnost má svoje nástroje. Souhlasím, a i v tom americkém kongresu jsou jako bitcoineři, nebo aspoň se tak tváří a jako mluví o tom pěkně už roky, zatímco v Evropě tady to úplně nevidím. Já teda jako nesleduju evropskou, potažmo žádnou politiku aktivně, ale nevidím to úplně. V české politice vím, že jsou takový jako náznaky, že vznikají pracovní skupinky okolo ODS, který jsou jako pro bitcoinový, snaží se třeba nastolit ten časový test, co vím, jako mají v Německu, to si myslím, že by bylo docela fajn, ale že by tady někdo na celoevropský úrovni byl nějak jako vokálně pro bitcoinový a měl nějaký vliv v politice, to tady asi není. No. Překvapivě, když to vezmeme v kontrastu toho, jak bitcoinová je jako česká komunita, Česká republika jako taková, že jo. Ale viděl jsem nějaký náznaky před volbama se Skopečkem a podobně. A to prostě jsou takový ty práce navíc, co děláš před volbama, že jo. Nevím, jestli se to někam hnulo, to už jsem se zeptal, co má teda jako... Jo, to je, jak říkáš, je to trošku
paradoxní, protože ta Česká republika si myslím, že světově má jako jednu z největších jako procentu adopce a to dost jako na vysoký úrovni, že ty lidi tady jako fakt jako znají Bitcoin, dokážou ho taky bezpečně držet. Nejsem si vědomý třeba toho, že by se hodně lidí spálilo na FTX. Lidi prostě znají Trezor. Což je vlastně jedna z věcí. Ty jsi zmiňoval, že používáš Ledger. Jo. Takže tady pro tebe mám jeden dárek. Dostaneš Trezor T-čko. Ať máš něco bezpečného, jestli to držet. Ty jsi součástí toho týmu Trezoru. Jo, pracuju taky pro Trezor. Jako analytik. Já jsem k ním měl, tak to jsem rád, že jsi mi dal. Ale povídej, Ne, já jsem dáte vykoupil totiž k Vánocům Trezor. Jedničku? To nejmenší, tlačítko. Nejjednodušší. Tak, Trezor Model One. Jo. Měl jsem řadu produktových připomínek ve srovnání s Ledgerem, takže zkusím téčko. Pozdržím si své produktové připomínky, děkuji za Trezor. Určitě, hele, budeme moc rádi, když feedback dáš. Jednička, takhle na rovinu, je to 10 let starý model. Pořád je to jako z hlediska bezpečnosti naprosto v pořádku, jo. Ale z hlediska UX to už je prostě 10 let starý. Jako z hlediska toho samotného zařízení. Ta suita, jako ta companion app, kterou s tím používáš, ta je vyvíjená jako neustále, ale ten form factor toho, že to je malinký displejík s dvěma tlačítkama, tak to už někomu nemusí vyhovovat. Třeba tady to má dotykový displej a celkově se to používá trošku. Možná tato vyaktualizuju jeho Trezor, teda, to je teda paráda. Tak jsem zvědavý, porovnám. Fajn. Takže kde jsme byli? No, skáčeme zleva doprava úplně. Ale to je jako standard. Tady nejedeme úplně podle nějakého skriptu. Možná ještě k tomu, co pro tebe znamená Bitcoin, když se vrátím trošku na začátek, tak jasně, je to nějaká technologie, která běží, kterou nelze zastavit. Není to jenom o té technologii, je to hodně o tom, že máme desítky tisíc nodů po světě a ty nody vlastně dohlížejí na to, jaká ta síť bude, jaký ty pravidla tam budou platit a kdyby se někdo snažil zavádět nějaký bullshit, tak to ty nody odmítnou. To jsme viděli v roce 2017, Block Size War. Ale to je jenom jakoby to, že to nějak běží. To jsou věci, které běžného člověka absolutně nezajímají. To jsou věci, které člověka nezajímají. Přesně tak. Jestli můžu, jo, prostě. Opt-out. Možnost vystoupit a nespolupracovat s nějakým systémem, nebýt jako nucený. Jo. Já jsem už tu tezi si trošku v hlavě jako rozpracoval. Spalovací motory. Obecně motory jako ti dávají možnost během několika hodin opustit nějaký území. Letadla, auta, úplně sám, jako speciálně auta, úplně sám. Takže spalovací motory a teď i elektromotory ti dávají neuvěřitelné množství svobody, který jako nikdy v historii lidstva nebylo. Předtím to byl možná kůň. Decentralizuje se systém dopravy a zvýší se tvůj jako dosah. Nikdo tě nenutí jezdit spalovacím motorem, jenom to zvyšuje tvoji kvalitu života jako exponenciálně. Přichází internet, nikdo tě nenutí nečíst noviny. Noviny existují doteďka, papírové noviny existují doteďka, ty redakce furt existují. Nikdo tě nezrušil papírové noviny, nikdo tě neohrožuje, nikdo tě násilím nenutí jít na internet, jenom ty si zvyšuješ kvalitu života tím, že se naučíš s internetem. Je to možnost opustit ten stávající systém a začít fungovat trošku jinak. A Bitcoin je tady v tom úplně totožný. Bitcoin nijak neohrozí fiat. Nijak. Já jako osobně jsem s fiatem jako spokojen v oblasti splacení, teda částečně, ale jako přijdu na benzínku, takhle udělám rukou s mobilem a je zaplaceno, nemusím nic řešit a úplně v pohodě. Bitcoin ti dává možnost z toho systému vystoupit ve chvíli, kdy jsi nespokojený, což je věc, která tady doteďka nebyla a řeknu ti, já s těma bankama teda mám jako těžký problém. A dělal jsem teď tu charitativní akci, výpadek systému, dvě hodiny nechodily platby, jako... Jako Facebook je schopný zpracovávat 42 milionů zpráv na WhatsAppu za minutu, 24 tisíc tweetů za sekundu a tady prostě ta legacy banka není schopná zprocesovávat tři platby za minutu. Jako to bylo fakt nechutný a člověk si říkal jenom, ať už ten systém, ať už můžu tohle celý provozovat na decentralizované síti, prostě, kde můžu pryč. A PayPal mi prostě oznámil, že když budu si otvírat držku na internetu, tak mi strhne $2,500. To je neuvěřitelný. Jo. A já nemám opt-out, protože žádná jiná společnost nemá podobné postavení s firmami, s kterými já spolupracuju. To je trošku jako blbý. Já specificky moje podnikání je hodně na PayPalu závislý.
a potom malý úrokový sazby, že jo, kdy si prostě banka mě okrádá, od ČNB dostane sedmičku, dá mi pět, jenom do určitý částky, rozdíl si vezme, vyplatí na dividendách, absurdní, odporný, nemám co k tomu dodat a celý monetární systém postavený na palici. A já nemám problém, ať se to takhle postaví, jenom já mám svůj opt-out. A to je úžasný. Já mám možnost nespolupracovat s Alešem Michlem na destrukci lidských úspor a mám možnost dát fakáče bohatým. A sorry, já nejsem komu už, který nemá rád jako bohatý, jenom vím, že bohatý ovládají ten systém. Takže mám možnost dát fakáče těm lidem, co ovládají ten systém a co nedovolej správci systému zvednout úrokový sazby tak, aby byla nějaká nulová inflace. Ne, no ten je mor, jako ztratil jsem 20% a loni, ztratím 10%, když bude dobře letos. A pak no, uvidíme, kolik mi pan Michl řekne. To je oficiální predikce ČNB, který nevycházejí nijak. Takže... Jasně. No hezký, hele, to mě popravdě překvapuješ. Netušil jsem, že už jsi takhle orange pilovaný. Protože pro hodně Čechů, možná právě který nedělají nějaké podnikání, tak je těžký vědět, v čem je ten současný systém špatně. Jako donedávna, dokud byla ta 1-2% oficiální inflace, tak si říkali, teď vlastně se nic moc neděje. Vy tady furt jako rakouský ekonomie libertariáni o nějaký inflaci, ale 1% to není nic. Případně si tady někde trošku zainvestuju, překonám tu inflaci. To je teďka už trošku jiný, protože dosáhnout jako výnosu 10-20% ročně není žádná sranda, obzvlášť v současnosti. A co se týče toho prostředku směny, tak to většina lidí už vůbec jako nevidí, protože ten Apple Pay, ty internetové bankovnictví funguje to, máš i teďka instantní platby, co se celý jako docela pozvedlo, ale tady v tom našem prostoru, na tom západě, tohle všechno jako relativně dobře funguje. Jako fintechově jsme tady prostě strašně napřed i jako Česká republika jako taková. A potom právě já se vždycky rád bavím jako s lidma prostě někde v Africe nebo v Jižní Americe, kde jako jim nefungují peníze ani z jednoho ohledu, protože inflace je dlouhodobě vysoká, jako 20-50% prostě standard v Africe a žádný PayPaly, karty a tak tam jako nemají většinou. A jedou prostě buď cashově nebo přes nějakou MPESu, nějaký takovýhle jejich jako fígle. Takže to je milý. Já jsem začal řádit ještě před válkou těsně, jako kvůli té inflaci, protože oni na to kašlali, byla inflace 5-6% 2021, oni na to úplně... V koncem roku 2021 to začalo pěkně růst. Já jsem řádil na YouTube, měl jsem takový video, znal jsem 100 000, ukazoval jsem jim, jako kolik přišli a podobně. Ale ta zuvěřivost, co přišla potom, a 2022, to je něco neuvěřitelného. A to odmítnutí, to politické odmítnutí kvůli recesi, podporovaný plošně všema oligarchama a všema lidma, kteří jsou předlužený, přepákovaný, jejich bohatství a jejich cashflow vychází z toho, že mají prostě extrémně vysoký úvěry nakoupený za to nemovitosti a tak dále, ty nesou nějakou cashflow nájmy a tak dále, že jo, nebo dividendy a jakmile se zvýší úrokový sazby, tak se jim prostě dostane cashflow do záporu a oni vykrachujou a ty lidi to drží za koule a snaží se ten prostor jako ohýbat směrem k tomu, aby sazby byly nízký, no. Dobrý den, pane Babiš, jako no. Je to tak, ale na druhou stranu myslím si, že ČNB je docela jednookej mezi slepýma, protože ty sazby se tady jako zvýšily docela výrazně. Jako, bylo to jedno z nejvyšších zvyšování na světě. ČNB za Rusnoka, prostě Rusnok řekl, kašlu na svůj vztah se Zemanem, zastavím, ochráním lidi aspoň nijak, i když jsem se na to vykašlal 21. Jasně. Jo, tak dobře, tak aspoň na poslední chvíli se pokusil něco zachránit, je to jak v nějakém americkém filmu, kdy prostě, když už přichází ten poslední moment, tak ten Rusnok se zvedne a postaví se před tu palbu a zastaví ty kulky do sebe, tak nám se střelil nabraný hypotéky ze 150, 130 miliard na 30, něco takového. Ale přibližně 120, 100 miliard ročně ubylo peněz nových v ekonomice. Padlo to brutálně, no. No, ale to jsou hypotéky, jo. A teďkon prostě Zeman to viděl, že jo, zrovna přišel čas ukončit Rusnoka, tak tu jeho mrtvolu odtáh, že jo. Dal tam toho Michla s jasným úkolem, prostě sazby nahoru nepůjdou, pane Michle, jinak bych vás tam v životě nemenoval, takže Michl prostě poslušně dělá tohle. A teďko oni se... Teďko máš tu těch 20, nebo já nevím, kolik vyšla oficiálně ta měřená, 15? A teďka je 15. Nezměnilo 15. Se to na 19. zpátky. Teďka to bylo za prosinec, myslím, to bylo asi 15. A oni opravdu jako reálně ti lžou do očí, fakt jako upřímně ti ten člověk řekne a je jeho jako přátelé, jo, já tady nechci urážet lidi, ale prostě
podívej se na hypotéky, kde vidíš inflaci, podívej se, ten nemovitostní trh je už pryč, jo. Já sedím a prostě jasně, nabralo se o 120 miliard v nových hypotékách míň, to je přece jasný, jsou vyšší sazby. A ano, sesypou se, doufejme, ceny nemovitostí, protože v tuto chvíli už jsou nemovitosti v ponzi schématu, kdy vlastně nulový sazby znamenají, že mladí lidi si potřebují vzít 9 milionů na byt jako, a podobně. Tak snad, ale to přece nemá nic společného se CPI inflací. Ty nemovitosti rostly 10 let, teďka rostly už úplně jako, teď už to byla opravdu jako nahoru raketa a rohlíky stály pořád stejně. Přesně. Ty nemovitosti můžou padat 10 let a rohlíky můžou zdražovat každý rok o 20%. Mm-hmm. To prostě je tohle, když s tím na ně někdo přijde. A oni mi fakt jako se snaží nakecat, že jsou jako profesionální ekonomové a že dělají odpovědně svoji práci, že brzdíme, nám roste nám N2, roste nám peněžní zásoba, klesly nám hypotéky, dobře, ale ta fiskální politika vlády je tak uvolněná díky těm nízkým sazbám, že všechno, co se ušetří na hypotékách, ty hypotéky už jsou vlastně irrelevantní. Jako to je 120-130 miliard, vláda začala sypat 300-400 miliard ročně do té ekonomiky. To je přece můžete hypotéky úplně zrušit. Jako zrušte zákonem hypotéky, si 20 se nic nestane. Lidi si to prostě vyžádají na vládě na dávkách. Jako jo. Takže jo, ne, opravdu jsme kousek od toho, aby ministerstvo financí začalo poskytovat levné půjčky na stavení, jako byly za socíku. Už jsme jako kousek od toho, protože ten hypoteční trh je zmrazený, sazby dolů nemůžou, protože inflace jede dál skrze fiskál. A to je ono. Jako tady jsme, tak uvidíme, kam to povede. Já si myslím, že události nabírají rychlejší a rychlejší jako směr. Že jako od chvíle příchodu covidu si myslím, že jsme na... Nebudu konspirovat. Nebudu konspirovat. Jsem ultramedvěd na stávající světový řád. Teda. Ale to jsme asi na tom stejně. Protože teďka se ten svět dostal jako do takové díry, kdy máš prostě obrovskou úroveň zadlužení, jako ve všech sektorech, prostě vláda, domácnosti, podniky. Máš obrovskou inflaci, takže musíš zvyšovat sazby, ale tím začnou postupně ty sektory bankrotovat. A ta ekonomika je strašně závislá na tom, že máš jako kontinuální příval levných peněz, můžeš to prostě rolovat pořád a jako nikdo nepočítá s tím, že by se jako snižovalo to množství zadlužení. Jak říkáš, prostě ty deficity jsou vlastně rekordní. Antony v České republice, to je vlastně jako všude po světě, aspoň v tom západním světě, a vlastně řekněme všude po světě. No a teďka co s tím? Protože když se podíváme třeba, jako historicky precedenty pro tady to vlastně nejsou. Nejsou. Občas lidi zmiňují 70. leta, jenže třeba ve Spojených státech si měl 30% dluh federální vlády vůči HDP, teďka 120%. No jasně, no, ale historické precedenty jsou, ale nejsou ve stávajícím ani v minulém století, že jo. Akorát já teda je neznám tak dokonale. Já si myslím, že i bitcoinové standardy dobře probírá, myslím, ta knížka. No. Ta je taky prochází, já si teda nespomenu, ale podle mě i Atény padly na hyperinflaci. No to jo. Řím taky jako... No, jako... Precedenty stylu, že se to rozloží, ty existují, ale precedenty stylu, že máme takovouhle jako makrosituaci třeba v posledních 100 letech a že je z toho nějaká civilizovaná cesta ven, právě bez toho rozložení, tak takový vlastně nejsou. Protože občas někdo zmiňuje ty 70. leta, jenže tam je ten problém, že ta úroveň zadlužení byla prostě násobně nižší. Dobře, pak se nabízí měnová reforma, no. To já si myslím. To taky, no. To já si myslím asi nejpravděpodobnější, myslím si. Teď probíhá v Nigerii. Dá se říct, zavedli tam CBDC, taky krásný téma. CBDC už tam zavedli, fakt? Jsou už také dobrý? Koncem roku 2021, no. To v té totalitě ty státy mě vždycky dokážou překvapit, jak efektivní v tom jsou. Ona jako Nigérie bych neoznačil za totalitní, ještě znám nebyl, ale v březnu. Myslím jako CBDC ale... jako totalitní nástroj. Jo, ono spíš Afrika je taková laboratoř prostě pro Čínu, ale i Ameriku, jako v takovýchhle jako úplně nehezkých jako záležitostech, jako že zavádějí CBDC. Třeba ten WorldCoin, takový ten prostě shitcoin. Pomůžeš mi pochopit CBDC? No, to je státní shitcoin. Co mi nepomohl to pochopit? Ale je to prostě státní shitcoin. To není možný, tam přece nemůžou dovolit, aby to bylo blockchain. Proč by používali blockchain? Proč ale on to nemusí být vyloženě blockchain jako takový, oni tomu řeknou DLT, Distributed Ledger Technology, okay. Ale ty validátoři tam budou centrální banka a možná jako ten bankovní systém, jako dobře, je to centralizovaný. Dobře, takže je to centralizovaná databáze s pěti cloudama, jo? Jo. Jako je to, je... prostě státní. Jo, jo.
Jo, jako to, jenom by mě zajímalo, co se označuje, protože to zní jako nějaká technologie. Mně přijde, že jenom si řekli, OK, přestaneme mít bankovní systém ve smyslu banka, clearing house, ale uděláme bankovní systém ve stylu centrální banka, má databázy a vy všichni prostě si s ní povídejte. Oni jsou dvě formy vlastně CBDC. Je ta retailová CBDC, to se snaží dělat v Číně, zdá se, že i v Nigerii, to znamená, že centrální banka umožňuje otevírat jako retailu občanům účty přímo u centrální banky. To teďka v současnosti nejde. U centrální banky mají účty jenom prostě banky a státní instituce. A pak je wholesale CBDC, jako velkoobchodní CBDC, kdy vlastně jenom změníš tu databázi, pomocí který si otevírají ty účty právě ty instituce, ale nebude to retailový. A oni, třeba ty západní země, říkají, my uděláme jenom tu wholesaleovou CBDC, jenom jako zlepšíme tu technologii, protože ten blockchain, to DLT je strašně jako revoluční, ačkoliv je to bullshit, je to prostě jiný ty databáze, která je neefektivní, pomalá a prostě kdo by to chtěl, je to bullshit. Ale začínají prosakovat i jako takový náznaky, že i ECB nebo Bank of England nebo Fed by uvažoval o tom retailovém CBDC, když tohle wholesale jako moc nepomůže a když třeba začne nějakým způsobem mizet cash, tak to retailový CBDC vlastně to hezky nahradí. Aha. To už jako tak poloexplicitně vlastně taky zmiňují. Takže zní to jako ze státní bankovního sektoru? Ano. Vlastně, jak říkáš, je to měnová reforma s takovým jako marketingovým pozlátkem, že prostě jdeme dopředu. A pak postupně, když centrální banka řekne, prostě nejsme schopni se zbavit lidských úspor, tak je začít, dáme jim timestamp, nebo dáme specificky, no se můžou utratit. To dělají v Číně, ano. Teď je v Číně, viď, už, jo. No, chytrý, no. Chytrý, chtělo by to být součástí vládnoucí třídy, aby člověk nemusel tady z toho mohl člověk profitovat, no. No tak to je odvěký lákadlo, že jo, prostě mít tiskárnu na peníze, to je ten prsten moci, který je prostě, když ho dostaneš, tak se ho nikdy nezbavíš. Mně přijde naprosto geniální, ale to, že ti prostě zneplatní peníze, to je jako úplně... To dělají v Nigerii teďka. To je fakt hustý, tyjo. Tam oznámili, tuším, tak v listopadu, že končí určitý série bankovek, nějaký ty největší denominace a končí v lednu, končí koncem ledna, takže dali lidem asi 3 měsíce na to si to vyměnit. Navíc teďka zavedli hodně přísné limity na výběry z bankomatů, nějakých jako $20 denně nebo něco takového. A do toho tam tlačí to CBDC, že to řeší jakoby tady ty problémy a že ta cashová ekonomika, prostě podpora terorismu, praní špinavých peněz a tak. To tady tím způsobem to prostě budou tlačit vlastně asi všude po světě. No. Plus, že je to neekologický samozřejmě. Že je to neekologický. Ten cash a vůbec ten bankovní systém, že prostě když budeš mít ten super DLT systém, tak to všechno bude hrozně eko. No já se bojím jenom, jestli to není jako taková předehra jako trošku globálnějšího tahu z Davosu, no. Protože jako inflace se zbavíš, když neplatíš lidem úspory, no. To je jako to nejjednodušší, jako euro je podle mě samozřejmě v rozsáhlejším a větším měřítku, ale v podobném problému, oni prostě nemůžou přestat tisknout prostě pro ty ekonomiky, které už se nikdy nevyhrabou a teď teda zvyšují sazby, ale když to nevyjde, tak ten další směr je prostě kapitálový kontroly, no. To je... Jo, ty eurový účty, na nich jsou prostě mrtě eur, tu inflaci to nemáš šanci zastavit. Spend limity, kolik můžou utratit, nebo zneplatnění, no, to je teda... No. To jsme se dostali trošku k makru, jako já to mám rád, ale možná ještě zase trošku o krok zpátky. Řešili jsme ten opt-out a to vlastně, že ten bankovní systém občas je docela jako zajímavě nefunkční. Zaznamenal si teďka v Bank of America někdy včera, co se stalo, že lidem prostě najednou jako zmizeli prostě peníze z účtu. Jako... Zaznamenal a líbí se mi, jak už to je jako vlastně takový standard, prostě se stane, no. Nevíš, o co jde, já jsem viděl se mnou videa lidí, kterým prostě zmizely peníze z účtu a snad jim je třeba vrátěj, no. No, takhle. Jsou na to dva pohledy. První je prostě nějaká nekompetentnost, nějaký bagísek. Druhý je, že je to nějaký false flag, to už jsme trošku jako na hranici konspiračních teorií, ale že prostě přijde nějaká cyberpandemie a v rámci toho třeba jako to CBDC se bude víc tlačit a právě takovýhle jako nějaký větší změny
už jako před nějakýma dvouma lety to bylo docela vidět v Americe, že proti Bitcoinu se hodně bojuje z hlediska malwareu, z hlediska toho, že prostě to používají nějaký jako cyberteroristi, ruský hackři a tak dále. Mm-hmm. Takže tady to může být hypoteticky jako nějaký takovýhle vlastně vnitřní útok, mm-hmm. ale jako nikdy nevíš, těžko říct. Jako, podle mě je to celkem jedno. Jak ty říkáš, prostě aby ses před tady tím nemusel tak strachovat, tak jako ten Bitcoin, tam prostě ti to nezmizí. Tam prostě máš tu peněženku ty pod svojí vlastní kontrolou a pokud aspoň trošku víš, co děláš, tak o to nepřijdeš. Přesně tak, no. Já jsem teďka učil tátu na Bitcoin a prostě jsem si zase otestoval, v čem jsou jako ty slabiny. Mm-hmm. Jeho to jako zajímá, jeho zajímají nový technologie, tak ho to jako hrozně fascinovalo, ale a samozřejmě ještě jsme několik let od toho, aby to byla technologie pro lidi, kteří prostě nebaví. Já mám tu výhodu, já jsem extrémně líný na technologie, já nejsem geek, ani nerd teďko nabych to, takže proto jsem jako PO, jako product owner byl hodně dobrý v tom, že jsem dokázal ty věci dělat pro uživatele příjemný, protože nemám v sobě vnitřního geeka nebo nerda, pardon, já nevím, co říct, který má rád takový ty posouvátka, sám si nastavím a podobně. Takže já jsem, když otevřu Trezor Suite, tak jsem uražený tím, kolik na mě vyskočí čísel a věcí. Já chci vidět, kolik mám, kde to koupit, kde to prodat a kde se to posílá. Jo. To je úplně všechno a ten proces jsem ochotný udělat jednou a už v životě nechci dělat a podobně, takový to jako seed a tak dále. Ale jakmile čím víc půjdeme směrem k tomu mainstreamu, jako opt-out toho těch financí, došla ti trpělivost s tvojí bankou, převeď si to do BTC, převeď si to k sobě a oslov banky, která ti poskytne lepší služby, jo. Absolutně se neptej na to, jestli ti přesunou peníze, nepřesunou, vykašli se na to. Máš otevřený Lightning Network se svojí bankou, řekněme vůči hypotéce, každý měsíc si oni přes Lightning prostě čeknou, že tam máš dost, strhnou si to, převedou to do CZK a na konci a pak můžeš dát vyrovnat, vyrovnají se účty, že provede se bitcoinová transakce. Jako pro mě je to cesta, ty bankovní svět nebude chtít. To je jasný. No. Úplně tyhle stejně jako nechtěli novináři na internet. Já jsem dělal v ekonomii, když to už bylo digitalizovaný, i tak oni to nesnášejí, že jo. Prostě pro ně je vrchol psaní, tyhle, psát prostě do novin, vít tištěně, že jo, já to chápu, je to pěkný, taky jsem psal do Reflexu, prostě je to pěkný si to jako otevřít, někdo fyzicky to někomu stálo za to zvětšnit na papíře, ale ve finále ty lidi tě doženou, kdykoliv naštveš zákazníka, přijde k němu 10 lidí a řekne, kup si Bitcoin, kašli na ně, nepoužívej je, jo, a pro mě mimochodem, já netoužím potom platit Bitcoinem, vůbec, a přijde mi takový, já nechci, aby to byl platební systém. Důležitý na Bitcoinu je, že tím jde platit. To neznamená, že tím musím platit. A to je prostě už věcí osobního přístupu k technologiím. A někdo pořád dneska rád otevře noviny. Má sice internetové bankovnictví, ale čte si normálně Hospodářky. Nemusí, nikdo tě nenutí do toho opt-outu, nikdo tě nenutí platit Bitcoinem. Ale jestli prostě Evropská unie nařídí za hate speech Airbance zablokovat moje účty, tak já prostě jedním klikem zmizím, já jsem u sebe a ve svém mobilu mám normálně Lightning a můžu platit všude. A jsem mimo bankovní systém, jsem mimo kontrolu unie nebo Čínské lidové republiky nebo amerického Fedu. A to je krásný. Jo. Naprosto tak. Souhlasím, taky nejsem jako spending maximalista, že prostě Bitcoinem by se měl... Spending maximalista, vy máte věci, to je dobrý, to se mi líbí. Že by se muselo primárně platit. A já to popisuji jako v knižce, kterou tím uchem tady taky věnuju, máš tam i věnování. To je mé knižka, co jsem napsal o Bitcoinu. Jo, ona je trošku zaprášená ze zora, to se omlouvám, ona mi ležela na poličce chvíli, ale... Tam právě popisuju třeba jako něco, čemu říkám Nakamotův Greshamův zákon, což je jenom o tom, že pokud vyděláváš ještě fiat a máš jako funkční platební systémy, tak nemá smysl jako utrácet Bitcoin, tak je jako Bitcoin potom pro tebe spíš vhodnější nástroj mít jako uchovatele hodnoty. To jako říkáš Tigerwall, to mě zajímá, povídej. To je vlastně všechno. Ne, jde o to, že jako Bitcoin je používaný různýma způsobama různě po světě podle toho, jak ti ještě funguje ten fiat. U nás fiat nefunguje primárně jako uchovatel hodnoty, obzvlášť teďka jako 20% inflace, ale jako prostředek směny to funguje báječně. Jako to prostě máme ty Apple Pay, PayPaly, kreditní karty, debitní karty, NFC platby, prostě instantní platby. Takže vlastně nemáš důvod jako až zase tak používat ten Bitcoin. Pokud
nepotřebuješ jako nějakou vyšší úroveň soukromí, nebo si nekupuješ něco prostě někde z Tramtárie, kde jako ten mezinárodní převod jako stojí za nic. Takže jako když vydáváš ten fiat a rozhoduješ se jako co s tím, tak dává větší smysl jako OK, tak si prostě třeba za 10% toho příjmu koupím Bitcoin, ale proč bych ho potom jako zase utrácel, když mám pořád ten fiat a ten funguje jako ten platební prostředek. Takže ten Bitcoin budu používat jako uchovatele hodnoty a jako ten klasický Greshamův zákon říká to, že špatný peníze vytlačují dobrý peníze, protože ty rádoby dobrý peníze, ty si chceš jako držet, ty si chceš hodovat. Historicky zlato, stříbro mělo tady tu dynamiku. A ty špatný peníze, u kterých víš, že se budou znehodnocovat, ty chceš utratit jako první, že? Obzvlášť když ten platební systém funguje. Pak jsou místa jako v Africe, kde ty peníze nefungují ani jako ten prostředek směny, protože tam nemají tyhle technologie, tak tam lidi berou Bitcoin mnohem víc jako platební prostředek, protože jim to řeší jako každodenní problémy s tím, že si můžou nakoupit prostě jídlo nebo online si můžou něco nakoupit. V Nigérii třeba je velký problém, že ty si nemůžeš udělat nákup ze zahraničí za víc než $20. Prostě ty nemůžeš nakoupit prostě třeba z vedlejší země nebo někde z Ameriky za víc než $20. No, takže to tam lidi jako hackují, různě to obcházejí, no, různě jako zprostředkovající služby. Celníci je tam samozřejmě strašně šikanujou. No a proto jako Nigérie je jedna z nejvíc jako bitcoinizovaných zemí na světě. Protože Bitcoin tam funguje ne až tak jako uchovatel hodnoty, to je jako hezký, ale hlavně jim tam jako plní nějaký aktuální potřeby, že si prostě potřebují někde nakoupit. Stejně tak jsem se bavil třeba s klukem ze Somálska na nedávné konferenci a ten říkal, že prostě pro něj je Bitcoin způsob, jak ochránit jako jeho vesnici před hladem a před tím, že prostě nemají léky třeba, protože Somálsko je jako dost rozpadlá země, takže on s pomocí Bitcoinu jezdí prostě do vedlejší země, tam nakoupí prostě potraviny, léky, jede zpátky a ty jejich jako místní peníze by tam vedle ani nebrali, nevím, co tam vlastně jako mají za peníze a samozřejmě žádný digitální platby tam nefungují. Takže v Africe je to zajímavý tím, že tam jsou Bitcoin jako ty skutečný peníze ve obou ohledech. Čím dál tím víc, ne samozřejmě všude. A samozřejmě hodně lidí tam jsou k tomu skeptický, spousta skemů a tak dále. Ale tady v tom našem prostoru, přesně souhlasím s tebou, vlastně nemáš až zase takový důvod, jako ten Bitcoin utrácet, pokud ještě disponuješ tím fiatem a pokud nepotřebuješ nějakou specifickou funkci od Bitcoinu, jako je třeba nějaký to zvýšený soukromí. Jo, s tím souhlasím. Hele, co se týče toho opt-outu ještě kreditní společnosti a čím víc digitalizujeme, a tím víc je důležitý, aby si měl platební bránu na svý podnikání. Můj e-shop, můj krám, můj koloniál a tak dále. A to jako není úplně sranda. A je jenom otázka času, kdy si jako státní moc došlápne a přitvrdí, co se může a nemůže prodávat, co může být a nemůže součástí digitální transakcí, jestli tam má být jako přihlášení k socialismu, nebo jestli tam má být nějaká politická proklamace, já už nevím. Už takhle musí splňovat GDPR, což je prostě šílený. A znamená to prostě pro malý podnikatele další velký výdaj za to, že někdo vyřeší další věc, který nerozumím. Ty platební společnosti samozřejmě pár let zpátky taky to zkusili, tu první ochutnávku, zrušit někomu karty, nedat někomu platební brány na základě politických názorů a tak dále. Výborně si psal vlastně ten Freedom Convoy. Convoy v Kanadě, kdy prostě těm lidem šli po bankovnictví. A vzhledem tomu, že je tady vzrůstající tlak na bezkešovou společnost, to znamená zmizení papírových a kovových peněz, tak samozřejmě a jediná věc, co tě drží před tím, než tě úplně ovládnou, je Bitcoin. Je to tak, no, nic s tím principiálně neuděláš, jako prostě se v novinách nemohlo nadávat na císař pána, protože měl prostě ovládal noviny a teď, když císař pán nechce, aby se na ní nadávalo, jako teď Rakušan dal dokupy nějaký dezinfozákon, tak jsem jako v reakci 5 minut říkal, že pan Rakušan je idiot, debil a podobně, prostě na internetu, protože je to decentralizovaná síť, nepotřebuju to dávat do papírových novin. To je krásný. Ano, ale jako zase z YouTube tě můžou taky jednoduše vykopnout. Jasně, ale tak jako těch platform, oni když vykopou všechno, tak tam nikdo nezůstane. Jo, ono, jasně, to téma jsem měl poměrně aktivně řešil 2-3 roky zpátky. Oni vykopli to PewDiePie, nebo jak se to čte? PewDiePie bylo... není na YouTube, cože? Já si pamatuju, že tenkrát ho nějak vykopli a možná, že se tam potom vrátil, ale vím, že měl nějaký problém, že to byl největší YouTuber snad. No, no.
A že nějakou dobu, jako třeba už je tam zpátky, ale vím, že tenkrát propagoval nějakou alternativní platformu, protože ho prostě vykopli. PewDiePie propagoval alternativní platformu? To jsem asi dlouho měl. Nějakou dobu a podle mě, ne, podle mě ho potom hned vzali zpátky, protože to pro ně bylo jako pro YouTube, jako takový to bylo jako nemyslitelný. To nevím, to se podle mě nestalo, nebo o tom nevím. Jo, Vašku, nevíš. Nevíme. Nemyslím si, PewDiePie měl jiný problém a to je, že na Fiveru a zaplatil těm dvou klukům někde z Indonésie, aby napsali výzvu k zabití určitý části společnosti a YouTube a zrušili s ním všichni spolupráci na Disney a tak dále. Zrušili mu speciál točený s Disneym, myslím. Vystrašte PewDiePie a to je tak 5 let. Jo, no je to tak 5 let, hele, já zkouším to vygooglovat, ale tady je, tak tady bylo, is taking a break from YouTube, close to being kicked off YouTube, tak možná, že ho nevykopli. Ne, tenkrát to je legendární díl, on je neveřejný, ale myslím si, že reuploadovaný, je to jeden z mých nejoblíbenějších dílů, kdy on prostě to fakt jako kill all a teďka tu národnostní menšinu, že jo. A on to fakt přečte a fakt na to YouTube nahraje a teď mu všechny ty korporace zrušily tu spolupráci. A si říkáš, ty jsi takový idiot. No, tak to bylo ono. Jasně. No. Oni jsou jako ty, furt se objevují ty alternativy, jako bitcoineři mají Bitcoin TV, má to 10 zhlédnutí potom. Na Twitteru prostě jednu je to Mastodon, potom je to Nostr. No jasně, já jsem zkoušel migrovat na Parler a na Gap a podobně a to nemá smysl. Nemá to ty network efekty, no. No nemá, tak ty služby prostě nejsou dostatečně kvalitní, no. Jako, hele, já jsem teďka přišel kvůli volbám prostě trolit Babišovo voliče, protože mě ten Babiš hrozně sere. Tak jsem přišel na Facebook čtvrtý příspěvek a mám ban. To je prostě, jako proč to, jo, a teďka drtivá většina lidí, co doteďka bojují pro svobodu slova a proti cenzuře, jsou pořád na tom Facebooku. Prostě tak dneska to budu dávat na Facebook. Jděte z Facebooku pryč, jestli vám vadí, že cenzuruje. Je to úplný nesmysl. Já tam dal Goebbelse a jeho citaci obviň druhé z toho, co sám činíš. Nebo čeho sám si vinen. Jo, jako propagandistická metoda prostě. A tak jsem mu tam dal tu jeho citaci a prostě já nevím, proč se tam nemůže dávat Goebbels. Já vůbec nevím, jestli tam je zakázaná historie. To je jedno, prostě nepoužívejte ty služby, které se takhle chovají. Twitter se takhle choval, dostal po zásluze jako na zadek, teď to koupil Elon a jako i před Elonem rok se tam už necenzurovalo. Od Trumpa se tam necenzuruje. Jo. No, jako v letech 2022, jako 20 až 22, se tam cenzurovali hodně jako doktoři kritický k vakcinaci, jak vůbec k lockdownům a k tady těm programům. To, počkej, já si pletu roky, no, jako, já si pletu roky, počkej. No tak ještě covid, jasně. Jako, a po covidu už, ale od té doby, Musk, co se přestal... Musk tady ty účty obnovil. Hele, já jsem se tam, ne, já jsem se tam hádal do krve s propagátorama český povinný vakcinace. Mm-hmm. A nikdy jediný příspěvek nezmizel a to se to mělo jako 100 000. Mm-hmm. Nikdy nic. A možná a ještě jenom po amerických. To bylo jako v jakých letech? 21 podzim. Jo. Jo, no. A pak přišla válka a už jsem neviděl nic, už jako úplně vzdali jakýkoliv mazání čehokoliv. Ale je možný, že to je specificky na český jazyk, že možná v té Americe pořád jdou progresky, pořád ještě žijou v té minulosti, kdy si myslí, že jim ta prohibice bude fungovat. Ale po Muskovi už ne, jako Musk ten to vzal prostě vlastních rukou. Já změnu nevidím. No já vidím změnu v tom, že ty americké účty, které byly cenzurované a prostě je vyhazovali z YouTube a nahlašovali je prostě armády jako tady těch prostě levičáků, tak ty jsou vesměs všechny obnovený a lidi tam zase prostě tweetují. Jo, to jsou takový ta satirická Babylon Bee třeba. Jo, to byl úplně absurdní příklad, ale jako hezky to dokládalo tu absurditu. Právě. No já vůbec nevím, proč to vůbec banovali, to jsou fakt idioti, to jako si odeženou hrozně trafiku, no, ale jako No, akorát jako nevím, no, co si myslíš o Muskově? To je jeden z Klaun a podvodník, no. To si o něm myslím. A 10 let jsem mu fakt jako fandil a pak začal šilovat do lidí Dogecoin a bylo vidět, že už jeho jako mozek je evidentně závislý na dopaminu z Twitteru. To, že to dopadlo jako nákupem Twitteru, je jako úplná třešnička. a že teď spí prostě v kanceláři krachující social společnosti.
Za mě je to klauna podvodník a je super, že část těch, že je tak jako schopný, že část těch lží a slibů a pohádek je schopný dodat, to je super. A Tesla je jako boží společnost, prostě ty výrobky jsou boží, jenom prostě nejsou tak hodnotný asi, jak si lidi myslejí, a teď je čeká asi těžká doba, no. Hmm. A sledovat Starship X nebo SpaceX. A úžasný, fakt skvělý žít v takový době. SpaceX je podle mě jako jeho nejlepší počin, no. To je jako... Ten, jak se jmenuje to, ten jeho internet, Starlink. Starlink, super, jo, to taky. Super, to bude mít asi velkou revenue, to bych možná i začal používat časem, ale on jako osobnost teď bude mít těžký období. A je to ta závislost na tom dopaminu. Od té doby, co začal do lidí cpát ten Dogecoin, tak bylo vidět, že je závislý na lajcích, že to tam dává, aby byl králem memes. Hmm. Hodně se ponořil do ultrapravice. Hmm. A je tam v podstatě hrozně těžký vystrčit hlavu. Jo. To je... Když se necháš jako obklopit těma lidma, tak oni tě prostě budou plácat po zádech až do tvýho úplného krachu a úplný eliminace z té společnosti, jo. A on potřebuje ty zákazníky, který nejsou alt-right mešuge, že jo. To je jako... No, ale bohužel na té cestě je a uvidíme, třeba je chytřejší, než si myslím, a třeba dá nějakou zpětnou, dá nějakou jako ruční brzdu a zase přehodí výhybku a stane se z něj jako umírněný středař. A. Ale teď on začne prostě kupujícím Tesly říkat, že volí republikány, volte republikány. To je šílený, jo. To je úplně mimo jeho cílovku. Dobře. Ale teďka se nějak zlevnila Tesla ještě hodně. Jo, 20% dolů, no. Ale fanoušci Tesly říkají, že to je právě vyhlášení války ostatním automobilkám a že to je pricing power, jo, té společnosti. Snižovat si ceny je pricing power společnosti, tak je to takový kult zajímavý, no. Dopadne to špatně, jděte od toho teďka pryč, dokud ho nevyhodí z Tesly nebo něco podobného. Jako Steve Jobs musel taky z Apple pryč. Jo, je potřeba, aby ten člověk dostal nějakou zpětnou vazbu od té společnosti, že to není v pořádku, přišel už, já nevím, ta Tesla okolik 600 miliard dolarů, něco takového, kapitalizace. A z větší části jsou to jeho politické kroky, ničení brandu, no. Tak. Hezky, jo, jako hele, naprostý souhlas. Taky po tom, co začal šilovat Dogecoin, tak si myslím, že buď je jako mnohem hloupější, než se zdá, nebo je mnohem jako zlejší, než... Nebo zlejší. Protože on moc dobře ví, všichni víme, že když začneme šilovat Dogecoin, tak prostě nutíme jako pasivně, no aktivně, to je aktivní, aktivně promujeme věc, která je bezcenná, která má hodnotu jenom toho hypu a která 100% skončí tím, že zůstanete v krvi. To jako zero sum game, prostě nahoru dolů, nazdar. Neexistuje žádná jiná šance, žádná jiná možnost, nebo rozhodně je vysoce nepravděpodobná. Takže ve chvíli, Elon Musk prostě memuje Dogecoin a Dogecoin letí nahoru a on ví, že způsobuje růsty trhu, tak on ví, že vědomě bude tisíce lidí hnát, minimálně tisíce, spíš bych řekl 100 000 lidí, hnát do jako ztráty peněz pro ty lidi, co to měli nakoupený předtím, než to udělal. No, naštěstí teďka už to nemá téměř žádný impact, to už vidí, že když něco tweetne o Dogecoinu, tak to na tom grafu měř není vidět, jako trošičku to tam jako vyskočí. Já jsem kvůli tomu Dogecoin měl a byl jsem těžce zklamaný. Samozřejmě co Musk efekt vypršel, takže na tom Ten vrchol byl, když byl v nějaký tý show, prostě tý celonárodní americký, tak to je přesně ten vrchol toho grafu, od kterého to potom už jen padá. Ale za to jako mu zaslouží opovržení, si myslím. A to se nedělá. To si souhlas, to si notujeme. Zmínil jsi ty platební brány, že tam na úrovni těch platebních brán se právě cenzuruje a Bitcoin je v tomhle dobrá alternativa. Tak se chci zeptat, znáš třeba BTC Pay Server? Neznám. To je právě ta perfektní alternativa, která se tady už asi 6 let jako buduje. Je to open source projekt, je to celý zadarmo. Já to mám právě nasazený v e-shopu. Kicom možná taky, nejsem si jistý, ale prostě je to takový ten zlatý standard jako toho, že si přijímáš Bitcoin sám, můžeš si to hostovat buď jako na vlastním serveru nebo nějakým virtuálu. A je to strašně jednoduchý si to nasadit. Já taky nejsem jako žádný geek, ani programátor, a byl jsem schopný si to nasadit. Nefakt? Dobře. Já jsem vystudoval humanitní vzdělání a vše. Dobře, to nás ale nedefinuje. A je to dávno už. A já navrhoval software s ekonomkou, jako to je... Ale já mám WooCommerce ve WordPressu. Mm-hmm. Tam s tím je to kompatibilní. Jo? Jo.
Protože tam je U-Trust, tak se jmenuje. Může, je prostě plugin. Já jsem tlačítko a od té doby šlo platit bitcoiny. Hele, BTC Pay není o tolik složitější. Tak to je super. A budeš s tím podle mě spokojenější. Jako, a jsou lidi, kteří by ti s tím jako rádi pomohli. Jo? Poradili. Jo. Myslím si, že bychom se o tom domluvili. A mě teď, tak já to zkusím najít na tom WooCommerce a mě teď ještě kontaktoval, že jo, Anycoin, že spouští ty lightningy pro streamery, tak jsem zvědavý, jestli budu, ale dokud to nebude user experience prostě pro absolutního mentála, tak já na to nešahám. Jasně. Jako z hlediska uživatele je BTC Pay právě UX pro mentála. To je fakt jako jeden klik, tady ti vyskočí invoice, zaplať to do hodiny, zaplatíš, hned vidíš, že je to zaplacený. Krásné. A všechno běží. Jako mnohem lepší UX než ten legacy systém. Jako v hodně ohledech. Pro tebe, jako toho správce toho BTC Pay server, si myslím, že to je jako velice jednoduchý, ale... jako trošičku nějaký administrace tam občas je, ale jako to je krásně na té bitcoinové komunitě, že vždycky se máš koho zeptat a v České republice se můžeš ptát, prostě tady jsou jako fakt jako zlatý ručičky, třeba Gordy prostě, co dělá jako lightning uzly a různý platební věci, tak taky BTC Pay server hodně zná, takže se můžeš prostě poradit tak s lidma jako v češtině, což je prostě krásný, jakože ten support oficiálně. Jo, no, člověk má občas pocit, že Bitcoin je český vynález, jako musím říct. Jo, jako je to tak. No. V češtině je obsahu o Bitcoinu jako stejný kvalitního jako v angličtině. Uniká to opravdu. A míň toho šumu, protože v angličtině je takovýho balastu všude. Minimum podvodných projektů a dokážeme si, myslím, tak jako komunita, pokud se do ní můžu počítat, jako, a přetlačit jakýkoliv skem, co tady vyleze. Jako. NFTčka Michala Davida, teď jsem objevil. Ty vole. Co to je, ty vole? Vlastně tě pověs mi, co je Web3, co to je? Ale to je, to řeší problém toho, že některý lidi mají prostě málo peněz a snaží se vybrat z lidí hodně peněz. Jasně, ale co je ten princip, co prodávají těm lidem? Co je ten hrnec? Ten hrnec jsou decentralizované aplikace, když to řeknu jako bez nějaký kritiky nebo sarkazmu. No dobře. Tak jsou to decentralizované aplikace, kde nemáš server, který může někdo vypnout, nebo tam něco jako jednostranně změnit, ale máš nějaký smart contract, který by měl být jako neutrální. D-apps. Jo, jako původní DApps. Z 2017. Jo, přesně. Když jenom tomu začali říkat Web3. Dřív tomu říkali DApps, pak se tomu začalo říkat DeFi, teďka se tomu říká Web3. A pod ten Web3 jakoby ti má spadat jako DeFi, dapky, NFT, prostě tomu začali říkat Web3. Ale to je jakoby ten fígl tady toho Web3 je, že když si projdeš ty projekty jako Compound, nebo Uniswap, nebo OpenSea a tak dále, tak za všem stojí nějaký VCčka. Oni mají ten administrátorský kontrakt prostě pod kontrolou. Yes. Můžou tam zavést prostě třeba KYC nebo IP blocking, geoblocking, takže třeba Američani už nemůžou některé tady ty služby používat. A vlastně zjistí, že to stejně je, že to stejně je centralizovaný. Jo, takže a to... bitcoineři tady tomu říkají, že to jsou dynos, decentralized in name only. Okay. A jako já jsem byl tak v roce 18-19 docela nadšený z tady toho DeFi. Pořád jako žádný Ethereum jsem tehdy nedržel, no fakt jako nějaký minimální množství, protože Ethereum mě tenkrát naštvalo tím DAO. Stará historie. A byl jsem nadšený, jo, to jako zní dobře, prostě tady jsou ty decentralizované aplikace, jsou to smart kontrakty, nikdo to nemůže zastavit, code is law a tak. No a pak jsem začal jako jenom pozorovat, jak tam do toho vstupují ty VC, jak si začali tisknout ty vlastní tokeny, ty governance tokeny, tisknou si vlastní prachy vlastně. A jak se jednostranně začínají měnit ty kontrakty. To je teda něco. A když se trošku snaží, tak nad tím je jakoby nějaký pozlátko toho, že tam je to DAO, to má třeba Maker, ale pak zase zjistí, že většina jako držitelů těch Maker tokenů jsou zase nějaký VCčka. Co je DAO? DAO je decentralizovaná autonomní organizace. Ale nic takového vlastně... Jo, jakože vlastník není Logan Paul, jo? Jo.
Ježišmarja, co ty lidi vymyslejí. To je prostě darknet jako Bitcoinu, no. To je darknet Bitcoinu. Bitcoinu, nebo co no jasně, máš Bitcoin a pak máš prostě jeho darknet, že máš internet a pak já se všechno připodobňuji k vynálezu internetu, k jeho adopci, protože ta technologie je problém pro starší lidi a pro lidi, co nemají rádi se neučit, že se všechno připodobňuji, takže hledám, co je Ethereum a tady ten nesmysl. Uh-huh. Jako je to v podstatě darknet, je to spíš nějaký malware nebo virus. Malware nebo je to http bez jako jo, je to nezašifrované. Tyve, jako decentralizovaná autonomní organizace. Já jsem zkoušel, hele, upřímně, jo. Než jsem začal tady, než jsem se připojil k memování tady jako všeho ostatního, než je Bitcoin, já jsem se zkoušel. A udělal jsem si nějaký MetaMask. Mm-hmm. Říkám to správně. Jo. Dostal jsem se na nějaký Uniswap. Tyve, to je nesmysl pro lidi, co žijou ve sklepech. Co to k čemu to je? Abych se dostal na OpenSea, ne? Jsem přemýšlel, že bych si třeba zkusil koupit nějaký NFT, ale to všechno stálo prostě 100 tisíc, jo? Nebo 150 tisíc. A teď jsem vůbec nechápal, proč to ty lidi vůbec dělají. Oni si fakt instalují tu metamasku a tak dál. A to je fakt jako chování nějakého gengu nebo sekty, kdy máš velmi náročný přijímací řízení. Opravdu, který ti přinutí dát hodně peněz do hodně složitýho mechanismu pod příslibem hodně velkých zisků. Ty to uděláš a teďkon seš hnanej tím, kolik si jako prachu utratil za nějaký NFTčko, nebudeme se tady, tady tomu smějete vždycky, takže já vynechám povinnou část smát se NFTčku. Ale vlastně úplně cokoliv, oni mi, tam je nekonečné množství jako produktů. Wrapped BTC2, wrapped... Jo, vrpování je velice zábavný. Co to je? No a teď to tam všechno jako můžeš jako prohazovat a pak ale seš samozřejmě nucený, protože seš v brutálním finančním jako stresu do toho namočit někoho dalšího a tohle dopadne tím, že většina lidí buď to zmizí, jako když začíná internet, taky se nezatkli všichni ty podvodníci, že jo, ale za mě to jsou spamový e-maily a nezmizí to, stejně jako nezmizel spam, jenom s příchodem toho mainstreamu finančního světa do toho Bitcoinu bude čím dál tím víc fungovat ten antispam. Bude čím dál tím větší problém se jako dostat tady do těch míst, budeš muset třeba přes VPNky a tak dále. Ne, ale jo, internet není bez spamu, skemu a tak dál a podvodů. Jenom dostat ti e-mail do e-mailové schránky s nahýma fotkama Anny Kurnikovový bylo v 95. mnohem lehčí, než je dneska. To se zahazuje, automaticky se to čekuje, prostě máš tam capture, takže vůbec založit tu schránku je hrozně těžký, že jo, a lidi na to neklikají. Prostě, protože už jsou líp vzdělaný, takže stejně tak vlastně je to v tom Bitcoinu to samý, že jo, Web3, tyhle Uniswap, Metamask, jenom jak se všechny jmenujou, jo, ale mě to vždycky tak pobaví a Michal David ti prodává NFTčko a mě to tak baví, jo. Opravdu nějaká dcera Michala Davida nebo někdo takovej vydali NFTčko, jo. Web3, řekl nějaký jeho fotograf, řekl, že ho hrozně zajímá Web3. Já se na to ptám lidí, kteří jako jsou z oboru a sami nevíme, co to je, že jo? A on řekne, mě to hrozně zajímá. Ten člověk není schopný jako vědět, co je, jako on je rád, že ví, co je internet, že jo? Tyba, úžasný. Jo. No ale jako na buzzwordy trpí i bitcoinová ekonomika. Samozřejmě. A... Protože třeba eteráci mají Web3 a lidi okolo Dorseyho přišli zase s Webem 5. To už jsi viděl? Jo. A on je taky mešuje. Dorsey je taky mešuje, ale hodnej. On nikdy neměl jako úplně špatný myšlenky Dorsey, ale on je mimo, on je hippík podle mě. Je to velký hippík. Jako... Já jsem ho potkal v Ghaně, on byl na té konferenci. To byla jediná snad konference bitcoinová, na kterou jel. Jako jestli vůbec, nebo prostě v posledních letech, protože vodu, prosím. Jinak třeba v Miami nebylo tak, ale byl v Ghaně. No. A chvilku jsem tam s ním mluvil. Měl žabky, ale měl nějaký batikovaný tričko a vyholenou hlavu a ten plnovous. Je úžasný. Působí jako na život tak, že je tak jako jenom napůl přítomný, že prostě si lítá někde jako na nějakých psychedelikách možná mezi tím. Ale jak říkáš, je hodnej. Myslím si, že třeba Twitter neměl úplně pod kontrolou, že bylo vlastně dobrý, že tenkrát odešel až, že ten parak jako byl ještě horší, protože to byl ten fakt jako těžkej vouklevičák.
On je asi teďka na správném místě. On si takhle cestuje po Africe, hledá nějaký africký bitcoinový projekty, který by si podpořil a všichni jsou jako spokojení. Ten vejde do dějin. Ten vejde do dějin, ale protože fakt jako odstřihnul ten svět, protože je to hrozně provázaný s politikou. Ale když jsi říkal, že ten bitcoinový svět je plný jako zkratek taky, tak pojďme se bavit o bitcoinovém světě, bitcoinistech a bitcoinových zkratkách. Jo. FAT, FOMO, hodling. Co máme dál? Ale, self-governance. Stock to flow třeba? Stock to flow, to mám rád, to se mi líbí, ten jsem si oblíbil. To je hrozný bullshit. Já ho mám moc rád. Moc jsem myslím jako ten stock to flow model od Plan B. No. Chodím na něj pravidelně se koukat, on se mi to líbí. Nejseš zablokovaný. Od Plan B? No, co? Já jsem něco napsal, on blokuje komentující. On zablokoval celý Bitcoin Twitter postupně. Moc se mi stock to flow líbí. No. Samozřejmě jsou to dvě proměnný, že jo? Nebo kolik se bere do toho modelu? Stock a flow. No, stock to flow. Takže všechno ostatní ignoruje, takže třeba hodnotu dolarů zcela ignoruje. No, takže ignoruje třeba zcela poptávku, což prostě nedá vůbec smysl. Ne, to je konstantní. To je za jinak stejných podmínek. To je v tom modelu konstantní. Ne? Není? Je to hrozný bullshit. Poptávka je konstantní, poptávaný množství se liší. Hej, ne. On právě pracuje jenom s nabídkou. On pracuje jenom prostě s tím, že máš ten stok, jako to, že už máš 19 milionů a že ten přítok jako postupně se snižuje. Jo. Ale za prvý tam nemáš tu poptávku a za druhý podle mě stock to flow, jak s ním pracuje třeba Seyfedin v knize, to má docela smysl, že je to prostě taková jako taková nápomocná jako metafora k tomu, jak pochopit, jak fungují různý peníze v historii a že je problém, když ten přítok je moc velký, až jako libovolný, jako má prostě fiat třeba. No. Ale u Bitcoinu, OK, ten stock to flow, jakože pochopíš tu nabídkovou stranu, to je hezký, ale ta poptávková strana jako hraje hodně velkou roli v tom, jaká bude výsledná cena Bitcoinu, nějaká tržní. A plus taky to, co jako hodně třeba bitcoineři dělají, zkratkuje, že řeknou, teďka se těží 900 bitcoinů za den, po halvingu to bude 450 bitcoinů za den, takže stačí, aby lidi nakoupili jen třeba za pár milionů dolarů a cena půjde nahoru. Jenže tady přitom ignoruješ to, že už máš těch 19 milionů bitcoinů vytěžených, který nejsou ztracený a nejsou jenom hodlovaný, ale taky jako běhají po těch burzách. Z rozličných důvodů. Jasně. Ta nabídka je vždycky i ten stock, nejen ten flow. Jako to, že máš ten flow jako nízký a nižší a nižší, to je fajn. No, ale to je tvůj základní, to je úplně perfektní věc pro věc, která nemá fundamentální hodnotu, což Bitcoin je. Mm-hmm. To není cena elektřiny plus marže, to není. No, prostě není. Ano. Což je normální hodnota Tesly, výrobní cena plus neuděláš marže. Neuděláš tam nějakou cashflow analýzu, to je jasný. Tak máš. Jak určíš jako základní hodnotu, tak si dáš stock to flow, velmi exaktní záležitost, stock to flow, velmi exaktní, že jo, stock a flow. Ano, to určitě. A teďkon vezmeš cena dolaru, jak se bude vyvíjet cena dolaru, úrokový sazby. A můžeš si s tím prostě hrát, ale máš nějaký základní a je naprosto exaktní. Jo, ale to, co si pamatuju, ten Plan B model, tak to tam on nedělá. Ne, samozřejmě, že ne. Prostě lidi od stock to flow očekávají něco jiného, než je stock to flow. To je za jinak stejných podmínek při konstantní poptávce, jaká by byla tak nějak spravedlivá jako cena Bitcoinu. Což znamená, že to nemá nic společného s reálným světem. A ten graf z dlouhodobého hlediska, já nevím, jestli tomu někdo dělal jako korelační jako analýzu, já to neumím. Jo, a podle mě jako úplně jasně funguje. Jenom prostě se liší vysoký sazby, nízký sazby, krize, recese nebo naopak tohle. Zakázali to v Číně, nezakázali. To jako stock to flow neřeší. Ale prostě ve finále, když se podmínky vracejí, tak ono to stejně osciluje kolem ekvilibra, který je blízko stock to flow. No, protože to je taky jako jedna moje oblíbená kritika. Ty můžeš udělat stejný model, který vlastně bude stejně validní, kdy dáš korelaci ceny a block height. Vlastně jenom času. Že prostě dlouhodobě Bitcoin jde doprava nahoru, dlouhodobě Bitcoin má tu růstovou trajektorii, ale velikost bloku? Block height? Block height, jo.
Jenom jako prostě, jaký blok zrovna máme. Každý 10 minut nový blok. Okay. Já, to okay, je prostě okay. Jenom jako bitcoinový čas. Dobře. Protože každý vlastně model, který ti bude predikovat dlouhodobě rostoucí cenu bitcoinu, nakonec si myslím, že bude správný. To máš pravdu. Ale to není kauzalita, to je korelace. Jo, jo, jo. A to, co je vytýkaný plan B, je, že on jako vyvozuje tu kauzalitu z věcí, které vlastně nedávají smysl. Z jediných věcí, které ale tak bitcoin má jenom cenu a rychlost těžby, ne? Co jiného má? No, ale je to jako tržní komodita. Máš nabídku a poptávku. On bere v úvahu jenom tu nabídku vlastně. A jak říkáš, jako poptávka konstantní, no to by musela být konstantní po množství bitcoinu, ale to nikdy nebude. Protože jako bitcoin bude mít rostoucí kupní sílu, nebo má jako prostě oscilující kupní sílu. A ty nepoptáváš jeden bitcoin, ty poptáváš bitcoin v hodnotě 10 000 dolarů třeba. Stejně mi přijde, že kdyby byla konstantní money supply nulový sazby USD, tak mi přijde, že by ten stock to flow prostě nějakým způsobem fungoval podle toho, jenom podle, no jo, jenom z logiky věci, kdyby jsme měli svět, kde USD je za 1% a neomezeně se tiskne, tak prostě... No, jasně, on bude fungovat, protože ta korelace tam je. Protože dlouhodobě prostě Bitcoin roste, ale jako ne jenom kvůli té nabídce, ale jako kvůli té poptávce. Prostě kvůli tomu, že lidi poptávají Bitcoin, protože je to ten opt-out, protože má tu fixní peněžní zásobu, funguje jako necenzurovatelný platební systém a fiat jde do háje. Jako, jak říká Seyfedin, způsob, jak zabít Bitcoin, je vrátit se ke zlatému standardu a držet ho jako striktně, což je nesmysl, to se nikdy nestane, to je naprostý sci-fi. To je, no. To ti nikdo nedá už za bankovku zlato. No jasně, jsi ještě s konvertabilitou, no. Tak. Dobře, takže hele, Bitcoin komunita, jo. Já jsem teďkon vysypal svoje úspory na Bitcoinu, protože lidi začali kupovat 25% vejš, aniž by se v makru něco změnilo. A... Takže už nespoříš teďka do Bitcoinu? Jo, mám pořád spořící. Prostě normálně spořím trvalým tím, ale prostě se mi vysypali. To jako když si koupíš auto ze úspor, jo, prostě. Okay, tak spoříš dlouhodobě do Bitcoinu, anebo ne? Jo, od června. Jo. No, od května. A co si teda vysypal? No to jsem naspořil. Jo, dobře, no. To jsou hodně krátkodobý úspory teda. No já nevím, tak vy spoření a já z úspor často platím věci, že jo? Jako to je validní, jestli potřebuješ něco koupovat, protože jde o to, jestli to je jako spekulace nebo úspory. Potřeboval jsem koupit CZK, no já už jsem to udělal jako hodněkrát v životě. Já jsem vysypal, že jo, na 40. To byla, řekněme, že to byla investice, jo, ono jako, to je poměrně těžká rozlišovací schopnost, jo, ale jasně. Vysypával jsem vždycky na 40, pak jsem vysypával teďko na break even při tom prvním spajku na 21 před měsícem, no před dvouma měsícema, a teď jsem vysypával už jako v dobrém zisku ten zbytek, co byl nakoupený níž, a to bylo pěkný, a prostě to dělám a pak jsem vzal třeba svoje naspořené české koruny a přeházoval jsem je na začátku minulého roku do dolarů, to udělalo 20% prostě, tak já sleduju to makro, baví mě, takže součástí toho je i nějaká k tomu odpovídající jako aktivita. Jasně. A prostě tady přišlo úplně z ničeho nic, bez jakýkoliv změny, čehokoliv nálada začít kupovat Bitcoin o jako 6 tisíc nebo 5-6 tisíc dolarů vejš, tak já jsem si řekl, že jim to prostě prodám. No. A je tady samozřejmě riziko, že přijdu třeba o hromadu zisku, protože teď začal ten brutální bull run bez návratu. Taková možnost tu je, třeba nám to uteklo během toho, co si povídáme. Jo. To se tak jako často stává, že člověk zapne mobil a je ta cena o 3 tisíce jinde a už se tam nepodívá 3/4 roku. Ale já ti řeknu, že z mojí zkušenosti 8 let interakce s trhama různýma. Já jsem prostě udělal velmi málo ztrátových obchodů, ale přišel jsem o nehorázný množství peněz tím, že jsem prostě nezavíral zisky. A ve finále nejhorší psychologický jev, který si opakuju, pořád si to dělám, teď jsem se poprvé učil třeba shortovat trhy skrze put opce a dělám pořád dokola tu samou věc. Ta opce, perfektně jsem zase trefil, prostě za týden to bylo v zisku 100% a já to nezavřu a ty opce fungují tak, že se jim rozkládá hodnota v čase, jak se jim blíží expirace a jsou úplně, teď mi propadly, dneska zrovna výjimečně, dneska mám jubileum, dneska mi propadly první put opce na Teslu, protože jsem je nezavřel a protože byly v zisku 100% třeba
ale už pak se to... Jasně, no. Jasně. Takže tak to seš trošku trader. Jsem no. Spekulant, jednoznačný, ale jako spořím, no. Spořím si, a je to hrozně příjemný, to DCA, jako musím říct, v bear marketu specificky. No, jasně. Když tě to přinutí samo, ono to samo nakoupí za nižší cenu, je neuvěřitelně úžasný. Já když jsem nakoupil fyzicky, asi jsem začal na 30, pak to padlo na těch 21, 20, tak jsem kupoval fyzicky a to bylo fakt bolestivý. Pak jsem spekuloval, jestli to ještě neudělá dolů trošku, jo. Ale ten DCA nákup, když to padá cena, každý měsíc koupíš za lepší cenu. To je velmi příjemný, ale teď jsem to jako vysypal a teď na mě naskákali bitcoineři a říkám, proč na mě skáčete? Jako, přece nemá s bitcoinem nic společného, ten to neohrožuje nějak, jako spekulace neohrožuje nic a držení bitcoinu, teď mám velmi málo satoshi, je to pravda. Teď mám jenom, co mi posílají donaty a teda posílají donatu strašně málo. Musím zlepšit technologii. Jako v Bitcoinu. Jako no ty myslím. Máš tu ty statický adresu. Já mám statický adresu, no. To je strašný. Dobře. Dobře. Dobře, jsem postuda, dobře. A tak jo. Prostě Bitcoin je... Někdo se ještě má tendenci ptát, jestli Bitcoin bude světový platidlo. Úplně zbytečná otázka, to už dávno je. Vlastně úplně zbytečná otázka. Bitcoin je světový platidlo, je to světový finanční systém. Jediný problém je, že ty novináři prostě ještě na ten internet nepřešli, to je celý. Mm. To je úplně to samý, než redakce Aktuálně.cz přešla na Aktuálně.cz, nebo když vznikla redakce Aktuálně.cz, tak prostě Centrum Holdings mělo, nevím, no, to byla IT firma vlastně. Jasně. Jo, tak je to validní, jsi trošku spekulant, trader, můžeš tom chodit. Já jsem tohle trošku zkoušel tak ty roky 16 až 18 a prostě zjistil jsem, že dlouhodobě furt mám míň a míň bitcoinu. Prostě, a to je klasický příběh jako day traderů, nebo prostě lidí, kteří obchodují, aniž by aby to uměli, což je podle mě třeba 90% lidí. Souhlas jenom já mám přes dvojnásobek satoshi za cenu, co jsem vstoupil 2017 z svých peněz. Jako. Ale nejsem trader. Jo, já to neumím tradovat. Když se zatraduju, tak to většinou skončí katastrofálně. A ne, mám jenom, jsem se naučil věc, Always Be Closing, to je z Glenn Ross filmu. Fakt je to strašně důležitý. A když to je v krvi a tak dále, tak jsem investor. Mm-hmm. Jo, byl jsem 2017 až 2020, byl jsem investor, ignoroval jsem to naprosto, věnoval jsem se koloniálu a YouTubeu a baráku a rodině a tak dále. To jsem investor. Ale pak to najednou vylítlo úplně do nesmyslu a já jsem začal vídat lidi, kteří vím, že nejsou finančně gramotní, že nejsou zkušený s trhem, že podlíhají špatný psychologii. Vím, že ty lidi kupují věci za špatné ceny. A ještě ty lidi vidíš něco kupovat a tak jim to prodáš prostě. Tohle to už je jako, prostě berte, já jsem víc jak 100% up, nazdar, tak jsem to, no ale rok a půl jsem seděl, no mohl jsem mít ještě o 50% víc, já jsem zavíral 40, 69, že jo, bylo maximum, takže mohl jsem mít klidně ještě víc, na to já kašlu. A za dva roky se to sesypalo a teďkon jsem jako na dvojnásobných hodnotách satoshi, no, takže tak, tohle to vyšlo. Jo, a teďkon je to teda uznávám malinkatý, jenže já jsem u toho taky každý den teďkon, že jo, u toho Bitcoinu, teďkon to trošku vylítlo, to víš, jestli mi to teďkon uteče, tak jsem přišel o velký zisky, ale nestratil jsem peníze, jako nestratil jsem, co se týče, pořád se denominuju v CZK, jo, takže... Jasně, to je právě to, jako máš účetní jednotku. No. Já už považuji jako účetní jednotku svých jako úspor dlouhodobých, ty satoshi. A prostě chci mít jako víc satoshi. A ten bear market je skvělý, protože právě za stejnou částku mám jako třeba jednou jako kolik, 5x víc satoshi. To je nádherný. No a co, jak to uděláme s tím satoshi? Už to počítáš na satoshi? Protože je jich strašně moc. Já bych potřeboval něco, co veme 40 místa. No to jsou milibitcoiny. Milibitcoiny? Myslím si, že v suite si můžeš přepnout, ne, tam asi ne, tam máme satoshi, okay. Tam máš buď bitcoin nebo satoshi, ale je to věc UX, jako jsou peněženky, které ti to zobrazí v milibitcoinech. No. Ale podle mě je dobrý se naučit třeba satoshi, tak jako jeden celý je 100 milionů. No tak jako, právě jako kafe to... stojí, jo, tak... No teďka, jo, teďka tě stojí kafe třeba 50 tisíc satoshi, řekněme, nevím, přesně z hlavy. Jo, takhle dobrý ceny jsou to jako? Takhle nízký? No nebudou to žádný miliony, tak ne? Jestli máš jeden bitcoin za 20 tisíc dolarů, řekněme teďka, no. Tak setina bude, ježišmarja, $200, jo, $200. Takže 1 milion satoshi je $200. Okay. Takže 100 tisíc satoshi bude $20. Okay. No, takže to kafe bude stát 10 tisíc satoshi.
Tak to je dobrý, tak to je dobrá jednotka, tyjo. To se mi líbí, to by šlo přepočítávat. No. O to jde o to jenom, aby mozek mohl s tím pracovat s tím číslem, jako jsou ty jejich stopy, míle, že jo, a podobně. Není to jak nějaký Dogecoin nebo takovýhle, kde jako všechno je v milionech. Těch 21 milionů a 2,1, já nevím, kvadrilionů nebo tak nějak jako Satoshi, to se zdá docela v pohodě, protože já jsem to jednou počítal, že když by Bitcoin měl tu kapitalizaci zhruba nějak těch nějakou tu část prostě světové ekonomiky, prostě asi 100 bilionů dolarů, tak potom jeden Satoshi je zhruba 5 centů. Nebo něco takový. Jeden Satoshi 5 centů, tak to je pěkný. No jako úplně v těch výšinách, jako když by Bitcoin zhodnotil jako takhle. No bavme se o tom, že ten finanční systém prostě je jako hyperbitcoinizace. Tak jako si myslím, že ty Satoshi stačí, že jich není jako málo. Aha. Že nemusíme jako přidávat další desetiny místa u Bitcoinu, protože by to vycházelo, že jeden Satoshi je mezi 1 až 5 centama, což jako v dolarovém vyjádření je asi jako 10 milionů dolarů za Bitcoin, nebo něco takový, jako, takový sci-fi. Hmm. Ale i když si zhodnotíš tady ten scénář, tak těch Satoshi je tak akorát vlastně. Za předpokladu teda stabilní inflace USD, že jo? No tak já si myslím, že to je docela jistota. Jo, je to pravda. No. Takže... To s tím klidně můžeš počítat, tak, že to bude stabilní. Jo, takže jenom chci říct, že Bitcoin je hotový produkt, je to finanční systém. Jediné, co čekáme na to, až ten kapitál prostě vybuduje relevantní produkty. A úplně se nebojím zákazu, protože máme demokratický systém. Takže když ho někde zakážou, ty lidi utečou jinam a tam budou mít silnější páku kapitálovou. Jo, ono to množství lidí, co ten Bitcoin má, jako už jenom se porozlední po influencerech. A lidé, kteří ovlivňují veřejné mínění a zjistíš, že už tady máš vlastně politickou sílu, jako, kterou nemůžeš úplně ignorovat. Jo. Obzvlášť v Americe. I v Americe, i tady v České republice. Jo, prostě. Už ten kicom seděl s tím s kopečkem, jako, ten ho nezavře, jo, jako, a nemá mu ho jak znárodnit. No, prostě. A ono i v ČNB jsou jako docela informovaný dobře o Bitcoinu. Jako, nejsou to úplně hloupí a ignorantský lidi. Spon tady z toho pohledu. Jo. Jinak jako to UX se strašně zlepšuje, tak to musíš vidět, když jsi tady od roku 17. Ne, nevidím to ještě. Ne, jsme daleko strašně. A tak jako použil si třeba Lightning a jako to... No, tragédie Lightning, no, naprostá. Jaký peněženky používáš? Co? Nepoužívám žádný peněženky, já nevím vůbec. Lightning je zatím tragédie... Vůbec ne... Tak protože to nepoužíváš. Ne, to není pravda, prostě používám Bitcoin v roku 2017. Je rok 2023 a nikam jsme se neposunuli. Jediný co, tak prostě máme Suitu, máme Ledger Live a tak dále. Ty jsou poměrně mě bavějí. Pořád to je o tom, kolik máš na grafu. A... Hele, jakmile vidím někde nějaký Trezor, UTXO, Ledger. Hele, ten kód té peněženky bitcoinový, to je věc, kterou běžný smrtelník... Ano, adresa. To je věc, kterou jako nesmí běžný smrtelník vidět. Já si to pamatuju, to je jako... Já jsem se takhle hádal s pár developerem a vždycky, vlastně, jak si spojují e-mailové schránky a já říkám, nesmí ten kód vidět. Nebudou ho nikam kopírovat prostě. Jo? A Steve Jobs by vám to jako asi vysvětlil líp, protože to byl Steve Jobs, ale prostě lidi vůbec nezajímají vlastnosti těch vašich věcí. No tak na Lightningu žádný adresy nevidíš. Tam prostě skenuješ QR kódy nebo přikládáš NFC kartičku. Tam to UX je vlastně úplně stejný už jako u toho legacy systému, jako u toho fintechu. Já si nemyslím, že je problém Lightningu, já si myslím, že je problém té implementaci. Uvidíme, s čím teď přicházíte. Vypadá to, že je tady nová vlna implementací Lightningu. Pevně budu věřit, že už bude jako velmi jednoduchá na QR kód. Jo, já si myslím, že bys byl překvapený, jak daleko to teďka je, jestli jako neznáš ten Lightning ekosystém. Jak říkám, přijímání plateb BTC Pay vytváří ti to prostě úplně jako samostatně na každou platbu novou adresu nebo novou invoiceu. Můžeš to mít propárovaný prostě s nějakým účetním systémem, s nějakým daňovým systémem. Všechno ti to vlastně dělá automaticky, úplně stejně jak jako jakýkoliv jiný plugin, akorát, že to máš ty pod kontrolou a nikdo tě tam nemůže cenzurovat nebo se ptát za to, co to tady jako vykládáš a co to tady prodáváš a kdo jsou tyhle nakupující a tak. Je to, samozřejmě, finančák se vždycky může ptát na cokoliv, jako, ale máš to z technické stránky pod kontrolou. A z hlediska uživatelský, ty si stáhneš aplikaci, dostaneš si tam Bitcoin, to si můžeš poslat třeba z Trezoru, ty peněženky už jsou hybridní dneska. Přistane ti to tam a jenom skenuješ QR kody. Tam už nekontroluješ ani ty adresy na Lightningu. Na on-chainu je to jako dobrý kontrolovat ty adresy. Ale já si myslím, že právě ono se postupem času stane to, že ten on-chain bude trošku jakoby ta
základní vrstva, jako se kterou lidi až zas tak nebudou přicházet do styku, jako nepřicházíš do styku s nějakým Swiftem nebo Fedwirem, s tím, kde se děje ten settlement finální. Přesně, a neřešíš posílání dat v rámci serveru. A pojedeš prostě přes Lightning, potažmo jsou i nějaký sidechainy, tam jako k tomu jsem trošku skeptický, ale ten Lightning jde jako fakt rychle dopředu. No. Já pořád přemýšlím, jak dostat má mě do koloniálu, že jo? A... Bitcoin. Bitcoin. Ale zase... To můžeme to prostě probrat ještě třeba s Gordym nebo s někým, kdo se zabývá tady těma platbama, myslím si, že btc-platby.cz, tak bych možná kecal. A ten řeší jako nasazování Bitcoin terminálů do provozoven. Jako může to být aplikace v mobilu, to je úplně jako to nejjednodušší, jak to můžeš udělat. Tam jako nemáš moc jako evidenci, co se tam vlastně děje. A nebo potom můžeš mít třeba nějaký tablet, kde ti poběží někde na serveru ten BTC Pay. Máš normálně proof of stake, point of sale systémy, jasně, kde budeš mít vytvořený prostě položky jednotlivý, okay, jenom to tam naklikáš, checkout, vyskočí ti invoice v Lightningu, zaplatíš to a máš to ty hned u sebe. Už aby to čapnul někdo a začal to tlačit do těch obchodů, no, tak snad. Takhle, jako jsou lidi, kteří na to mají to know-how, kteří by to jako rádi dělali, jenže ty obchodníci o to nestojí. Protože, jak jsem zase říkal, tady u nás... Problém s placením úplně není, no. Jako, no, no, není problém s placením a lidi pořád jako mají v očích ty grafy a tu volatilitu a to, že prostě teďka to spadlo a už to určitě umře. Takže v České republice je tohle trošku jako těžký, no. Jako nechceš být zase nějaký evangelista, dobrý den, my vám tady jdeme zabít Bitcoin. To je ono. Ne, já to nechci, ale to musíte mít. To jako nejde, no. Jako jsou, mám třeba kamaráda, který tiskne takový letáčky pro obchodníky, právě jako je to oboustranný, jenom prostě dvě stránky základní informace o Bitcoinu, jaký to má výhody, žádný settlement, žádný poplatky pro tebe a tak dále, máš to prostě hned, máš to plně pod kontrolou, takhle si to můžeš jednoduše nasadit, ale stejně to nemá takový jako velký úspěch. Občas jako to někdo zavede, pak zjistí, že tím půl roku nikdo neplatí. Ale no, to jsem se vlastně chtěl zeptat, nebo někdo se na to chtěl zeptat. V tom koloniálu vůbec koloniál běží pořád? Jo, já jsem přijel mamce, no. To máte prostě obchůdek tam na dědině? Jo, to je obecní baráček, kde byly prostě, bývala to v akci Z za Komančů postavený krám, bývala jednota, pak to připadlo obci nebo odkoupila obec. A pak tam byli různí jako nájemci, prostě nějaký paní z vesnice, moc tomu se nevěnovali, bylo to spíš tak, že se tam jako uklidili a postupně jako krachovali. Tak jsem to vzal, dal jsem to nějaký cash prostě, aby to mělo nějaký zboží, že jo, to byl jako problém. Díky tomu, že jsem byl bratříček, tak přijeli lidi i jako zdaleka, takže jsem i jako udělal normálně nějaký obrat, ale já samozřejmě nejsem dobrý krámský, já jsem si chtěl jako vyléčit hlavu asi od Prahy, od manažerství, od IT a od YouTube a od alt-right, jako od pravičáků internetových. A tak jsem 2 roky dělal kafe v Králšunku, dělal rohlíky a pak jsem to přidal mamce, která končila v práci a ta je na to úplný talent, to je přesně ten člověk, co se na to narodí. Ta tam vidí ty lidi ráda, ta tam s nima kecává do večera, ta tam s nima dává to kafe, ta tam vymýšlí ty hezký věci a sem dáme konev a tady budou takový hliněný panáčci. A prostě úplně to narvala s božím, furt to vymýšlí něco novýho, to je člověk to je proto, krásný. To je 10x hezčí, než 10x lepší krám, než to byl za mě a nemusí dělat svoji bývalou práci a je spokojená. Dobrý, a Bitcoin teda zatím nepřijímá? Ne. Máme karty, no. Přijímáme karty a i to je si myslím pokrok, jako. Musíme to nějak vymyslet, no. Jak by to bylo nejjednodušeji zaviditelný, aby to mohla i mamka obospodařovat. Jo, je tam normálně PCčko, je tam normálně internet, ale... Tak to je v pohodě. Tak. OK. No, chtěl jsem se tady ještě zeptat, už se musím zkonzultovat poznámky. Jo, to byly zajímavé otázky. Jestli vlastně nějakým způsobem jako studuješ Bitcoin, nebo jsi prostě jako nějak uživatel, čteš nějaký knížky, posloucháš podcasty? Naposlouchal jsem, jo, tak mám kompletně, obdivuju práci Kicoma, to je za mě perfektní spojení jako pro mě. Jsem trošku jako geeky, ale ne tak, abych udržel pozornost, takže ta stravitelná forma od Kicoma je super. Na druhou stranu, on opravdu není ekonom a tak dále, takže a vlastně ani
ani není jako programátor podle mě, on je prostě jenom člověk, co je schopný se fokusovat, což je úžasný a dát tomu pěknou formu a ještě to, jak hezky mluví, takže on je fakt jako popularizátor Bitcoinu, doslova bych řekl z osobnění popularizátora Bitcoinu, který je důvěryhodný. Takže to mám nakoukaný všechno a často koukám znova i, třeba teď jsem si znova pouštěl, jak funguje jako Lightning prostě. Je to směšný. Přečetl jsem si, tuto jsem dostal nějakou náladu prostě trošku protrénovat mozkový závěr, tak jsem si četl white paper od Satoshiho a ten toho moc neobsahuje. A pak mám na poslouchaný opakovaně Bitcoinový standard v audiobooku. Ten on je na YouTube v audiobooku, ale to mi přišlo skoro víc jak beletrie, nevím proč. A úplně jsem z toho nedostal pocit, že čtu nevím, možná je to forma audiobooku, zase tak na ně nejsem zvyklý, ale nebylo to pro mě úplně ono. Jako vyprávět o tom, jak ty finance... Musel bych sedět a ověřovat si všechno, co tam říká v tom Bitcoinovém standardu, musel bych si to ověřovat s realitou, protože takhle by to taky mohlo být snužka jako nesmyslu. On tam má jako poznámkový aparát, jako ty odkazy na zdroje tam má, to jako v audiobooku samozřejmě asi nebudu zmiňovat. Takže bylo to natolik jako zvláštní pohled jako na svět, že to ve mně vzbuzovalo velkou jako nedůvěru, ale naposlouchal jsem to opakovaně některé části. Takže to je asi všechno. Asi víc s Bitcoinem interaguju. A pak v pořád koukám na lidi, co prodávají Bitcoin lidem. Bullish, bearish, blabla, kupuj, sell. MM Crypto, Crypto Moon, Crypto jako Rover. YouTubeři. Jo, lidi, co mají skončit za mřížema. Tak na ty koukám pravidelně na všechny jejich obsah, abych pochopil myšlení davu, protože já se hodně se věnuju té psychologii toho trhu a to mě hodně baví. Takže Takže tak. Já mám hrozně rád kanál Trader University, to je Bitcoiner, hodně sledovaný, jako má fakt stovky tisíc sledujících. A to je krásně, jsou to jako krátký videa, 10 až 15 minut, každý den. Je to strašně minimalistický, je to jenom vlastně, že ten člověk povídá a má otevřený taby prostě v prohlížeči a má krásný, suchý, sarkastický humor, je to totální Bitcoin maximalista, reje tam prostě do shitcoinů a oslavuje, když právě zavřou jako Sam Bankmana Frieda a tak. A ve všem má prostě naprostou pravdu. A je to, strašně se mi to líbí, že je to krátký, je to zhuštěný, vidí, že ten člověk je prostě v Bitcoinu roky, že všechno prostě už jako slyšel, má to kontext, že viděl, má to prostě krásný kontext, ty díly jako na sebe navazují, ale fungují i samostatně. A to by se ti třeba mohlo líbit, protože tím nestratíš moc času a jako dát si to jako každý den jako v takovou svodku toho, co se děje, s takovým komentářem jako dobrým, že on prostě má takový, dělá to takovým pasivně agresivním stylem. Jasně, se mi to líbí. Není to ještě Brit, to by se ještě hodilo, aby to byla britská angličtina takovým stylem. Myslím si, že je to Američan, ale má jako sedlo by to k tomu, protože má takový britský přístup k tomu. Tak to doporučuju a já to i nalinkuju. Super. No a co ekonomie, respektive finanční trhy, to nějak studuješ, sleduješ? Jo, to je moje jako teďkon nejzábavnější téma. Ono mě to fascinovalo vždycky, když jsem dělal, já jsem produkt plzeňský ekonomiky bakalář, pak mě vylili, vystřelili mě z navazujícího, já jsem nikdy neměl, nebyl ochotný. Já to slyšel v broadcastu. Já nikdy nebyl na to tam nechat tu práci za to, abych ten titul dostal, že jo. Prostě to nějak propankovat. Nešlo to obsat. Nešlo to obsat, no, paní Horová, tyjo, změnila zadání a... Já to nezapomenu. A taková krásná ženská. A vyleje mě. No, to je. Ale... To jsou starý bolesti, ale bylo to, začalo to úplně úžasnou nakonec cestu. Nebylo to lepší, bylo to protože jako já furt vnímám jako školu jako strašnou ztrátu času vlastně. Já jsem na tu školu přišel 2 měsíce po začátku, nebo měsíce po začátku semestru, protože jsem už nehodlal pokračovat, ale neměl jsem práci a nabídli mi tady 18 hrubýho. A tak jsem se vrátil do školy, že to prostě doženu, že prostě plzeňská ekonomika je lehká, že to prostě doženu, nastěhoval jsem se zpátky do Plzně a velili mě, takže jsem rád, že jsem se vysypal, protože to množství práce, který za ten titul chtěli a pak přijdeš do ekonomie, trošku se naučíš mít trošku lokty, sežneš si tu práci, přijdeš tady do ekonomie, jako ekonomia od bakaly a prostě to jsou inženýrky VŠE na recepci ti dělají kafe a ty prostě sedíš a říkáš, ty, tohle bylo uhnutý kudle.
Jo, fakt holky, nevím, jestli tam pořád jsou třeba jiný, že jo, tak prostě a modlili se, aby z nich udělali prostě ubakali fakturantku. A já říkám, no to je teda výsledek. Nejlepší česká ekonomka hned vedle tady. A oni to berou jako skvělý zisk místa prostě, že můžou dělat na recepci. Jo, bohužel. Otravovaný ajťákama 24/7 prostě. Hmm. Jak se máte holky, ty vole. Jo, to je, bohužel jsou to jako hodně absolventů. Hmm. Je to strašný, jako co se z toho vzdělání stalo. Je to příšerný, hele, 300-400 lidí, já jsem říkal 600, no to není pravda, asi 300-400 lidí, ekonoma tam nezakopneš, nikoho to nezajímá, všichni budou účetní s titulem, nebo státní úředníci, a maximálně finanční manažeři, ekonomy tam nepotkáš, jako, že by jako produktem si byl ty, nebo Dominik Stroukal, to není pravda, to musíš, jako, takový vzdělání tady neposkytujeme, že by lidi jako rozuměli jako ekonomii nějakým komplexnějším způsobem. Já tady bych trošku obhájil jako moji školu. Já jsem studoval na VŠE národohospodářskou, no. Ještě když tam byl profesor Šíma, Švarc byl děkan. A to mě jako dost navedlo na cestu rakouské školy a potom až jako k Bitcoinu a tady tomu pohledu na svět, protože tehdy ta fakulta byla hodně zaměřená právě na rakouskou školu a povinně jsme tam četli jako Misese, Rothbarda, Hayeka a tak. Takže to jako bylo dobrý. Ale že by tě to jako nějak připravilo na nějaké zaměstnání a že bych potom měl nějakou dobrou práci. Vlastně jsem dělal taky takový jako glorifikovanýho sekretáře. Takže to souhlasím. Jako ta škola je to signalizace toho, že jsi schopný poslouchat a dřít někde a dělat věci, které tě nebaví. Není to až zase tak o tom vzdělání, protože to školství není úplně jako vzdělání. Není. To vzdělání potom si musíš sám získat. A to mě zajímá, jak ty se teda potom vzděláváš v oblasti trhu a ekonomie, respektive ekonomiky. Tak jako moje úplně první seznámení je asi zase klasický plebs, to znamená, dostal jsem tady práci a začal jsem studovat trading, klasika. Mm-hmm. Prostě v té době byl hrozný boom jako Forex, jo. To bylo před začátkem krypta, 2014, 13-14, tak jsem přečet jako každou knížku o tradingu, co existovala. A začal jsem tradovat se 3000 korun, no. A pak jsem s tím vygamblil dobře, vydělal jsem peníze a už od té doby. A tenkrát jsem, jak jsem to studoval, tak jsem sledoval každou tiskovku Evropské centrální banky, kompletní kariéru Maria Draghiho, a jak fungují jako ty centrální banky. Začal jsem chápat ty zkratky, že ono to jsou tisíce věcí. Jo? No ale nikdy jsem se třeba nedotkl akcí, to jsem jenom sledoval makro, jenom ekonomické zprávy a jenom jak fungují jako měny. A jel jsem Forex. A já jsem Forex a pak jsem dostal nadržku ve Forexu opakovaně, že jo? Tak jsem říkal, než jim ty peníze vrátit, tak jsem na to vyprdnul. A pak byla pauza, stavba domu, YouTube, Kolonial. No, já jsem ještě dělal, že jo, v Social Bakers, tak přišel ten boom kryptoměn, tak zase jsem se jako tomu chvilku věnoval, ale netradoval jsem, protože hodling, že jo. No a pak zase pauza a teďkon jsem se začal věnovat akcím, že jsem po dlouhý době měl nějaký cash, že jo. Do té doby prostě dům nebo podnikání. A začal jsem se věnovat akcím a velmi rychle jsem zjistil, že nebudu akciový analytik, že prostě nebudu se hrabat v těch výkazech těch společností, že mě to nebaví a že udělat jako jeden dobrý discounted cash flow model zabere jako stovku pokusů, kdy to udělám špatně, 100 ztrát a ten upside pro mě není dost vysoký, takže radši budu prostě tohle nechávat jiným lidem, co na to mají fokus. To je přesně takový to jako, tohle ty věci musí dělat lidi, kteří nejsou já. A takže můj fokus, moje láska patřila tomu makru a těm světovým zprávám a pokládání těch zpráv do kontextu a z nich vytvářet jako modely toho, co se může dít. A to je krása, protože tam držím krásnou logickou linii, dávám velmi čistý, velmi jasný, jako k čemu to může vést, co jsou jako pravděpodobné vývoje, když se sníží tohle, když se stalo tohle a tak dále. No a pak fakt se ti povede prostě říct, od teďka shortuju Teslu a trefíš ji v podstatě na vrcholu a jde dolů. A to je fakt, jako tohle mě baví úplně fantasticky. Tohle je teda
makro jako takový mě neskutečně fascinuje, baví a už mám kontext roční a mám kontext jako mnoha lety předtím, ale už si úplně nepamatuju do detailu. Ale teď opravdu to je prostě Amazon oznámil a my řekneme, a já řeknu, ale pamatujte, že Amazon předtím už oznámil tohle a je to krásný, je to elegantní, dává to smysl a moje medvědí streamy teď jsou, si myslím, ten nejlepší obsah, co můžeš jako o stavu reality ekonomický slyšet. Mm-hmm. Jo, takže makro trhy, ekonomii jako takovou, jakože bys četl nějaký ne, vycházím tím, ne. Ze zapamatovaných základů a občas si na Wikipedii připomenu i s publikem. Já to přiznávám, já si z té školy taky pamatuju kulový, to je 10 let, možná víc, z mikramakra. Tak si to připomenu a tak si to projdeme, vysvětlíme. A ono to stejně potřebuješ znát jenom koncept, logický koncept toho workflow, určitě. Jak fungují ty vztahy a pak to dosadíš do té reality, do toho kontextu. Jo? Mm-hmm. Jo, jako když tady moderní měnová teorie se snaží jako přebarvit inflaci na bílo nebo na růžovo, tak prostě na to použiješ argument jako nemůžete, jo, nízká nezaměstnanost proti nízký inflaci, potřebujete nezaměstnanost, aby se zastavili inflaci, jo, funguje to, je to krásný, je to užívám. No tak moderní měnová teorie, to je vlastně obhajoba toho, že můžeš jako tisknout úplně libovolně, že jo? Tak, a QE, no. A pak to zdaníš a jako to je úplně tak úchylná věc. A vysoké úrokové sazby naopak způsobují inflaci, protože na spořáku ti připěde víc peněz. Prostě. To je úžasný. Prostě, jo. Vemeš 3 miliony hypotéku nebo dostaneš 300 na spořáku. Prostě. Jo. OK. Ale to je tak jako makro Bitcoin. Pak jsem tady měl ještě sekci politika a politická filozofie. Ty se hodně věnuješ válce na Ukrajině. Trošku si to nakusoval v broadcastu, možná jsi to nakusoval jinde, ale mě zajímá, co si myslíš, že bude po válce s těma zeměma, s Ukrajinou a s Ruskem. Ty jo, říkal, tak mám svojí, jo, promiň, co jsem říkal. Ty jsi říkal, že si myslíš, že se Rusko, jako ta federace rozpadne, že už v současnosti to má takový hodně odstředivý síly, je to takový ten prostě bordel, kdy jako mají tu společnou zahraniční politiku, ale vlastně jsou dost autonomní ty jednotlivý země. To fakt nesleduju. Já taky ne, popravdě, to je jako teorie, která dává jediná logický smysl, protože si nedovedu představit, jak může Rusko prohrávat další dobu do válku. Jo, to je, ty autoritativní režimy si nemůžou dovolit prostě takhle dlouho prohrávat válku, to je prostě absurdní. Takže ono to všechno vypadá růžově, jako že v Rusku je stabilní, že v Rusku se nic neděje a tak dále, až se to najednou sesype z ničeho nic. Nikdo nebude vědět, protože nemáš dokonalý informace. Takže já jako samozřejmě predikovat tu válku prostě je už úplně absurdní. Nemám o ní dost informací vůbec, je tam tolik proměnných v politických rozhodnutích. Bohužel z toho prostě nic nevytlačím. Zatímco když ta válka začala, jak to bylo velmi jednoduchý. Prostě tady ty jednotky přece nemají žádný zásobování. Bylo to všechno jsme viděli, všechno jsme četli. Teď je to úplně jako já nevím, třeba z toho bude třetí světová válka. Jo, třeba fakt na té frontě skončíme, nebo z toho bude příměří, a nebo Rusáci prostě se rozpadnou a Putin skončí jako na provaze, ale moje favorite verze je, že Rusko imploduje pod tíhou prohry, prohrávaný války. Nevím, jestli to bude další revoluce nebo nějaký půjč jednoho z oligarchů, něco takového. A tenhle ten region zažije neskutečnou obrodu, jako ten region od Polska přes střední Evropu po Ukrajinu. Vlastně to je odšpuntování potenciálu celého regionu. Bohatý místo, skvělý lidi, takže já si myslím, že tohle je jako moje favorite budoucnost. Nevím, jakou cenu za to budeme muset zaplatit. No, bylo by to hezký, to je jako... Ne, bude to hezký, ale otázka je, kolik za to budeme muset zaplatit, ano, jestli budeme žít. Jako. No, jako myslím v důsledku, kdyby se tady ty regiony trošku liberalizovaly. Já mám docela jako blízko k Bělorusku, kvůli části rodiny, a tam prostě už 10 let řešíme každý rok, jestli tam ještě jet jako k návštěvě babičky nebo ne, protože jako vždycky tam je buď nějaký prezidentský volby, nějaký demonstrace, nebo jako prezidentský volby, prostě Lukašenko klasika, ale vždycky jsou okolo toho jako pozavíralý protikandidáty, jsou jako nikdy nevíš, jestli tě tam někde nezastaví policajti a budou se ptát, jako odkud seš, proč tam seš, jestli seš nějaký špion, pak prostě demonstrace, teďka jako spekulace o tom, že by jako taky přistoupili, přidali se vlastně
vlastně na stranu Ruska vstoupili do, aktivně do té války, protože dotud to bylo takový pasivní jako podpora. No a taky jako bylo Rusko, si myslím, že má obrovský potenciál. Je to třikrát větší plocha než Česká republika. Rus, 10 jo. milionů lidí. jako je to snad nejříčtěji osídlená země v Evropě. Přitom to jsou jenom jako pastviny, pole, lesy, jako tam nemají ani žádný kopce. To je jako velice hezká země tady z toho ohledu. A celý je to právě držený takhle na úzdě jako tím Putinovým pohůnkem. A bylo by to prostě hezký, kdyby asi po 100 letech tady ta země zažila trošku svobody, protože vlastně, vlastně od začlenění do Sovětského svazu je to vlastně pořád nějaká součást Ruska a ty lidi tam nezažili trošku jako svobodnější život. No. Je to, to příšerný. No, no. A co myslíš, dobře, to je, co bude s Ruskem a s Ukrajinou, myslíš, že pokud jako, to nějak jako řekněme dobře dopadne, takže jí to pozvedne jako v důsledku? Už je to pozvednutý. To je jako, jako z toho, co se, když se ničí, tak zůstává jen to nejsilnější, takže to už je zase další proces. To je to samé, jako, že už Bitcoin je globální platidlo, tak Ukrajina už je jedna z nejsilnějších armád na světě. To, že jenom teď spotřebovává obrovské množství jako techniky, je realita toho, že probíhá vážný konflikt, ale já vůbec, to je jedna z věcí, kterou vůbec nevím, jak se jako může vyvinout, protože ona bude muset být asi zahrnuta do struktur NATO, si myslím, bude muset, jenom ze samotného faktu, že tady máte prostě obrovskou vojenskou sílu, je to něco jako československý legionáři, to byla vojenská síla, se kterou prostě Poláci vůbec nevěděli, co dělat, a nejenom Poláci, jo, prostě Masaryk měl v kapse trumf a brutálně zkušených chlapů, připravených prostě ty jejich nováčky jako zabíjet, a to samý je Ukrajina, jediná zkušená armáda na světě, to jako oni mají pak, jakmile, jestli přestane konvenční válka, tak v tu chvíli je Ukrajina ve velmi silné pozici, ale do té doby, dokud je válka, tak je samozřejmě jejich osud na nás, no, jako na tom západě, ale pokud válka skončí a oni budou mít pořád přístup k moři, tak budou muset být asi ve strukturách na to, to jinak nemůže být. Nemůžeš nechat takhle, takhle zkušenou armádu mimo NATO. Rozumíš, jako se začnou řezat jako s Bulharama, nebo s Turkama, nebo s Rusákama, nebo s Bělorusama, jako, a důvodů pro to mají jako tisíc. Jo? A ty nemáš žádný, jako to, že jsi jim pomohl v jejich boji za to, aby přežili, ti nedává úplně právo jim říkat, jako dobrý, ale s Bělorusama budete držet hubu. Jo, to ti dává, až když budou součástí NATO a budeš mít nějaký politický vazby na ně. Takže vazba na NATO a EU je podle mě nevyhnutelná v případě ukončení války jakýmkoliv vlastně způsobem. A... Jo, to dává smysl. No. OK, OK. Dále k politice. Ty se označuješ za pravičáka, že jo? Nebo konzervativce asi pravičáka. Ono to je. A to je celkem jedno. Já rád používám pravici, protože nejširší. A protože mi dovoluje jít po tématech. Jako konzervativci si nemůžou dovolit do některých témat. Lidi se často zavírají tím nálepkama, co si dají, tak si pak zavřou pole působnosti a zakážou si sami se autocenzurujou v některých tématech mluvit. Já mluvím o pravici, protože je velmi široká. Minimalizovat násilí, státní násilí nebo obecně násilí ve společnosti. To je vlastně... No, a to jsem se právě chtěl zeptat. Jako to spektrum levice pravice mi přijde jako strašně přežitý už, protože jako v obě dvě strany hlásají jako věci, které jako původně tam nepatřily. A přijde mi, že jako etatismus, liberalismus třeba je jako mnohem lepší spektrum. Okay. Myslím klasický liberalismus, ne ten americký. V Americe se tomu říká spíš libertarianismus potom. A nepřijde ti jako třeba ten liberalismus, jako že jsi liberál jako, nebo libertarián? Pro specifickou debatu s odbornýma lidma určitě. Pro mluvení s veřejností pravice. Tam si myslíš, že to je to synonymum toho, že jsi jako pro svobodu nebo pro minimalizaci státu. Přesně. Nižší daně, více svobody slova, a dělejte si, co chcete, podnikejte si, nestrkat vám nos, no prostě mý sledování a tak dále, prostě mý státu rovná se pravice. A pak v té realitě to je samozřejmě extrémně složitý, že jo. Pravicový vlády dělají levicovou politiku, levicový dělají pravicovou a tak dále, takže, ale pro mě, pro zjednodušení, pro ten svět, který můžu pak v klidu těm lidem prezentovat jako nějakým způsobem influencer nebo něco takového. Já myslím, že já jsem pravicový člověk by design,
ale nemám žádnou knížku teorie pravice, ani nevím, jak vznikla. Pro mě je pravice to, co nedělá levice, a to je normalizovat státní násilí a hledat důvody, proč zavést na nových místech státní násilí a platit, nutit vás platit násilně věci, které nechcete. A to je, to je, no, tak, to je, tak. To je pro mě pravice. Liberalismus, konzervatismus, a ty konzervativci jsou hrozný. To je... A oni mají, konzervativci milujou symboly, oni milujou. Já jsem konzervativ jako jednoznačný, jo, prostě pro woke a progresivisty jsem alt-right konzervativec, úplně jednoznačný. Jako Markéta Gregorová, nebo jak se jmenuje, ta europoslankyně za Piráty, ta mě označuje za ultrakonzervativního jako nágla, natvrdo prostě, co říká, že by se měli střílet prostě komouši a podobně, jo? A není jako úplně daleko od pravdy jako v tom, že mám jako retoriku takovou, jinak jsem prostě velmi nenásilný člověk. A prostě tak to je. A ty konzervativci, oni milujou, oni jsou jako hodně historický, hodně dobře se oblíkají a mají vztah k tý, jak se to jmenuje, monarchisti, tam hromada monarchistů a jsou hrozně na symboly a uznávají šlechtu a podobně. Pro mě je to úplně nesmyslný. No. Já jsem člověk, který je v podstatě úplně odpojený od systému, hodně blízko vlastně k tomu anarchismu, kdy fakt jako neuznávám tohle z těch nesmysly a oni pak přijdou a tohle je proti přírodě a hrozně moc z nich je věřící, že jo, takže těm taky nemám moc co nabídnout, že jo, takže jako když bych se takovýmhle tématům věnoval aktivně, tak já těm lidem nemám co nabídnout, já nejsem věřící, nejsem monarchista, nezajímají mě ty jejich jako historie, jejich rodů, vůbec nic takového, takže konzervativcům nemám co nabídnout, co se týče identity. Mám co nabídnout, co je politika, že jo? Jo, zabránit tady tomu woke shitu, tady tomu a tak dále, to okomentovat můžu, proto se ke mně jako taky přijdou konzervativci, ale jako identita, tak to fakt nemám. Zase mám vztah k vesnici, jo, tak to může, to je můj konzervatismus, jo. Takže... No tak jasně, tak... A jsou to nesmysl, jako upřímně, jako ve finále prostě pro dospělý lidi je ta debata spíš o tom, kam dát peníze, kam nedat peníze a v čem podnikat a nepodnikat, než v tom, jestli je dobrý, aby děti ve škole prostě... To je... Konzervativci jsou i nemonarchisti, jo. Ty zase si myslíš, že prezident má sedět na hradě. Já si nemyslím, že má prezident sedět na hradě. Myslím si, že prezident má být normální nejvyšší státní úředník, který má žít normálně doma. A Pražský hrad má být památka prostě vlastněná Prahou a navštěvovaná turisty, generující příjem. A klenoty mají být vystavený pořád a to je za mě. Já vůbec nerozumím tomu, proč se tváříme. Vidím nás jako Gondor, kde byl ten správce a seděl na trůně, že jo? No, nebo kde to seděl? Jo, je to paradoxní, že tady jsou ty monarchické symboly dost jako výrazný. Pořád. Lidi na tu identitu hodně dají, no. I na státní vlastně. Teď máme toho Pavla, to je taky silný identitář, to taky bude silný. Já mu fandím, já jsem jako jeho fanoušek, ale prostě lidi chtějí vidět toho někoho, kdo je povede. Jako. A my některý z nás na to úplně neslyšíme na leadership, proto děláme každý svoje projekty. Že? Tak. No a ty se ještě máš ten stream My jsme Západ, že? Takhle nazýváš jeden z těch streamů. No a to jsem se chtěl zeptat, jako hodně lidí začíná mít problém jako s tím termínem zase Západ, protože Západ jako tam založí, jako v Americe. To začíná být jako dost jako symbol takového toho woukismu a progresivismu a to je vlastně jako protiliberální, jako v tom starém smyslu a takový jako protipůvodně západní, že právě jako se tak převracejí ty termíny a jaký ty máš názor na ten woukismus, progresivismus, jako asi je mi to jasný. Ale... Začneme, hele, západ je liberální demokracie, svoboda slova, to je proto vlastnictví zbraní, jako nemám, ale jako prostě svoboda a něco vymyslíš a jdeš to podnikat a jdeš to zkusit dělat a mít za to peníze, to znamená podnikání, seberealizace a je to pokrok v lidských právech absolutní, to znamená nehledě na barvu, orientaci, a náboženství a tak dále, si můžeš dělat, co chceš, nikdo ti nemá právo jako vzvést do držky pohlaví. A pak přichází woke, ale to je... Oni za lidi, oni dneska v tom digitálním světě to lidi nechtějí jako vidět, jo, ale prostě za mě, když jsem byl teenager, bylo emo. To samý, prostě nijak se to neliší, jenom to má větší dosah kvůli
kvůli internetu a sociálním médiím. Hmm. Je to uchylka dětí, ten woke, bejt ze všeho ublížený, jsou extrémně rozmazlený, protože jsou to generace jako post-krize. Když byla krize poslední, tak byly malí děti a oni vlastně dorůstali do zotavující se ekonomiky. Takže měli všechno a každý rok se zlepšovala jejich životní úroveň. Jsou to potomci období, který... Já jsem to vymýšlel, když jsem sem jel. No. Já jsem byl teenager, nebo dostudovával se, začínal jsem kariéru v době krize. 2008, 9, 10, 11, 12, 13, tak nejhorší období té západní ekonomiky. A my jsme byli jako plošně pravičáci, my jsme si volili ty ODSky, Topky, Svobodný a tak dále, hodně jsme to jeli. A jsou z nás líní píče. Já jsem líný jak prase. A já si myslím, že vyrostli teď v té konjunktuře, vyrostli se hrozně, jsou by design hrozně líní píče. Pardon, že to říkám, já to slovo musím říct. A já si myslím, že to bude jedna z nejpracovitějších generací, protože mně přijde, že ty lidi. Já jsem vyrostý, prostě táta můj hodně makal prostě v té krizi, aby to přežil z toho podnikání a tak, a já jsem v té konjunktuře úplně zlenivělej. Já si myslím, že teď přijde ta krize, kdy znova jak nějaká ta recese, kdy, a která zase teď z té líný generace, vyrostla, kdy teď já už jsem jako dospělý, ale oni vyrostli, tak jsou hrozně líní a naučí je hrozně pracovat. Takže já si myslím, že to jako bude přirozená výhybka. A woukismus je jako... Jako jímo. Je to móda, no. Jako nezakládá se to na faktických věcech a není to udržitelný. A dopadne to vždycky stejně, nakonec požerou sami sebe. Jo, souhlas. Jo, bavili jsme se vlastně ještě, než jsme zapli natáčení, ty live streamy. Já jsem říkal, že já si nedokážu představit teda jako natáčet každý den 2 hodiny, nebo jo. Kolik to děláš. Mě vyhovuje, jako když to dělám jednou týdně, tak už je to moc. Ty jsi došel k těm live streamům jak? Protože nejdřív jsi dělal nějaký rozhovory, tuším, ne? Dělal jsem taky rozhovory, ty byly live streamovaný, ale při rozhovorech musíš poslouchat toho druhýho. A samozřejmě, ne, tak když by si se s tím chtěl živit, jako třeba Standa Show dělá rozhovory, že jo, tak musíš jako si zvát lidi, kteří tě absolutně nezajímají, že jo, a ptát se na věci, které tě absolutně nezajímají, a na to potřebuješ specifický druh osobnosti, co je Veselovský, nebo ten Standa Hruška, a nebo nevím, kdo ještě dělá rozhovory. Jako ty to neděláš jako v základní obživu, ne, jako každý den. Já jsem viděl 2 měsíce starý rozhovor od tebe a tak, jo, to prostě... A já jsem pak měl rozhovory, kdy přišel někdo... Zlídno ti to udělá, že jo? Donaty dostaneš, patrony budeš mít, ale prostě umíráš tady vevnitř jsi mrtvej a máš tendenci toho člověka vyškolit v základech ekonomiky, v základech ekonomie, a ve finančním systému, ale i v tom politickém jako, a i v lidské psychologii, ve slušném chování. No a když tohle z toho, já teda v sobě, prostě se musí zapírat, jako člověk jako já se musí zapírat. To samý, jako tady máš Daniela Steigerwalda, který měl, a prostě to je to samý, ten člověk taky, prostě ten chce mluvit, že jo, chce říkat své myšlenky, to tady vyprávěl, mě se hrozně líbilo, jsem to poslouchal včera, jak vypráví, jak chodí dělníkům, vyprávěl o finančním systému, to se strašně líbilo, jo, protože to je ono, že já taky vždycky sednu po týdnu u svých nejlepších přátel, oni mi nalijou drink a já začnu vyprávět nějaký nesmysl, teoretický úplně. Takže jsem z rozhovorů přešel zase na originální videa a sorry, to je peklo. Napíšeš si scénář, nějaký téma, Hunter Biden. Namluvíš to, seš tomu afektovaný jak prase, protože to čteš, to tam dáváš ty emoce umělý, sestříhat, dát tomu obrázky. Koukne se na to 5000 lidí, to by si vytrhal vlasy. Obdivuju každýho, kdo umí dělat takovýhle videa a štve mě každá minuta, co jsem na tom strávil. A pak přišla válka a tak jsem spustil stream. A začal jsem komentovat světový denní a já jsem člověk, co improvizuje, takže komunikovat s chatem, procházet informace, dohledávat informace a komentovat to je moje, absolutně moje. Ale jako 2 hodiny denně je to stejný záběr. No tady teď s tebou kecám tak 2 hodiny, jo. Pojedu asi vysílat další 2 hodiny domů. No. Tak ani nevím o čem, že jo? Často vymyslím téma 10 minut před začátkem streamu. Ty vole. Ale zase,
Já se v podstatě živím tím, že procházím internet, Twitter a tak dále, hledám zajímavé informace, v hlavě si uspořádám, že pár nových myšlenek a pak je vlastně tomu těm lidem představím. No. Hmm. Takže když bych to zkrátil třeba, aby to byla jenom hodinka denně, tak to bude udržitelné. Zatím je to udržitelné 2 hodiny. Ono těch zpráv je dost. Jako. A ty 2 hodiny denně děláš teďka rok teda zhruba? No, bude to rok, no. Hustý. Hustý, hustý. OK, OK. Tak, přecházíme na dotazy od diváků. Aha. Já to tady vyzobnu trošku, protože, jak říkáš, už jsme tady 2 hodiny. Kolik hodin denně trávíš na Twitteru a proč právě 25? Jo, no. Ale ten Twitter je fakt úžasný nástroj. A ty jsi to dřív nesnášel nějak, ne? Jo. Nesnášel, ale nechápal jsem asi jeho přínos. V té době mi fungoval Facebook, no. A pak to bylo, když mě pak blokli na Facebooku, tak jsem nepoužíval nic, pak jsem šel do krámu, začal jsem chodit na Twitter. Začal se banovat na Twitteru, máš pravdu, v té době se nejvíc banovalo na Twitteru, byl nejvíc woke, ale objevil jsem jeho hodnoty a hlavně tam přišla spousta nových lidí. Hmm. Tam prostě přitáhneš, když tam máš tu komunitu, pak už tak. No a pak, když začala válka, tak se stal úplně nejdokonalejším zdrojem informací. To bylo něco neskutečného. Já jsem v podstatě vysílal Twitter. Jo. To je ten koncept vyhledávání ani ne hashtagu, jako prostě jenom ten jejich search, možnost dát všechno vlákna, kdy vlastně každý odstavec tě dostane do jiného vlákna. Famózní koncept. Taky to mám radši. Takže jsem tam teďkon třeba 2 hodinky denně, ale když jsem, někdy tam nejsem vůbec, někdy 8-10 hodin denně, podle toho, jestli sedím u počítače, nebo jestli... Jasně, taky tam nejseš jako úplně, že by si tam seděl v kuse, že jo? Prostě to no máš právě, otevřený jako tab. Ne? Často to mám jako chat. Často to mám jako chat, že si s lidma píšu na, hele, hodím 4 tweety na 4 různý témata, 3 z nich vybuchnou, ty máš otevřený notifikace a jenom si píšeš s lidma jako na chatu, jo? Takže to bereš jako komunitní vlastně záležitost, jo? Takže občas, jo, občas to je fakt celovečerák prostě pro mě. Jo. Ale pak díky tomu mám jako za ten večer dost příběhů a informací, co pak nasypu do toho streamu, že jo. Tady někdo psal, baví tě pravidelně testovat a šokovat své sledující? Jo, dělal jsem to. Teď už jsem to dlouho nedělal. Bejvalo to s tím náchodem, hele, uděláš video o Grétě, kritika Gréty, nebo se jí vysměješ za něco, uděláš si z ní prdel, je to teenagerka, jo. Tak prostě se na tebe nalepí, protože se chováš jako kretén, tak se na tebe nalepí hromada kreténů. A ještě ti zaplatí jako královský, jako za to, že se chováš jako kretén. A teď to ti samozřejmě ničí ti to jako integritu, jo. A teď ty vidíš, že prostě, když budeš dělat každý týden 2 videa o tom, že EU je špatná a Greta je špatná, tak vyděláš fakt těžký prachy. A kanály na to jsou v Čechách, ale zničí tě to vnitřně. Bude z tebe alt-right kretén. Takže prostě jsem musel vždycky jednou za čas udělat nějaký video, prostě vypadněte z mýho kanálu, tyhle ty, jo, jste Rusáci, vypadněte z mýho kanálu, já s váma nechci nikdy mluvit, jste proti, jste antivaxeři, já jsem neočkovaný, já říkám, jste antivaxeři, chodíte po ulicích proti prostě moderním vakcínám, vypadněte z kanálu, nechci vás vidět, to byla 1000 lidí mimochodem. Z 21 jako zpátky na 20. Unsubscribe. 1000 lidí. Z 21 na 20. A nemrzelo mě to ani vteřinu. Jsem úplně spokojený. Jestli jste jako OK s tím, co plásáte, volnej, tak vypadněte, nechci s váma prostě mluvit. Vůbec jako... A oni pořád vždycky přijdou. A bratříčku, kde je svoboda slova? Říkám, táhni mi z ksichtu, prostě já jsem naprosto svobodný člověk a budu se bavit s kým chci. Jo? Prostě svoboda není o tom, že si můžeš dělat, co chceš a všichni to mají tolerovat. Jako. Jo? Nebo všichni to mají respektovat. Takhle. Jako. Prostě, jakmile já si osobně vybírám, s kým se bavím a čím víc jsem sebevědomý jako youtuber, tím víc to jako aplikuju. Takže občas jsem takhle vyháněl a teď už jsem to zase asi dlouho nedělal, no. A už asi nemám ani potřebu, ta komunita neuvěřitelná. To je naposledy na začátku války, že jo? A vyhnal jsem 100 lidí, protože přešlápli. A já nepotřebuju ve svém životě, ani v komunitě internetový, lidi, který, když přijde vážná situace, je potřeba prostě, aby se chlapi zvedli a šli pomoct, jakkoliv, i kdyby jenom peněženkou, jo? Tak ty lidi, co přešlápnou, zaváhají, začne jim to smrdět nebo zmizej. Tyhle ty lidi já ve svém životě nechci vůbec. Protože když se něco stane, tak prostě oni zaváhají, pokrčejí rameny nebo se vymluvějí, což udělala řada osobností a ty jsem si v klidu vyškrtnul, prostě jsem si je vyškrtnul. Jo. Není třeba čistit. Rozumím, to dává smysl, no. Jako je to tvůj kanál, tak ty si tam můžeš říkat, co chceš. Jo, jenom není normální se bodat do vlastního břicha, že jo.
Tady na to byl někde dotaz, ale nemůžu ho teďka najít, ale ono to souvisí s tím, co jsi teďka říkal. Jak se ty díváš na lidi, kteří jedou prostě digitální nomádství a takovou tu volbu jurisdikcí právě třeba... jsou třeba Slováci, kteří po válce začali se hodně intenzivně zajímat o to, že by si změnili rezidenci, protože nechtějí dostat povolávací rozkaz. Jak ty se na tady to díváš? Vysvětli mi to. Já to nechápu, nechápu, co jsi řekl. Mezi Slovákama, částečně mezi Čechama, je tak v poslední rok docela populární, že si můžeš vyřídit papíry v Paraguaji. A pokud, pokud by tady šlo, Paraguaj je jedna jako z nejpřívětivějších jurisdikcí ohledně toho, že se tam můžeš jednoduše vyřídit papíry, když tam asi dvakrát přiletíš postupně. Pustý. A obzvlášť jako někteří Slováci měli prostě obavu z toho, Ukrajina je blízko. Slovenská vláda jako se neskýrá s tím, že případně by prostě udělala mobilizaci a že by prostě dostali povolávací rozkazy. Mm-hmm. Takže si lidi šli zařizovat tady ty papíry a kdyby prostě šlo do tujího a někteří lidi to udělali už tenkrát jako pro, proaktivně, tak jdou prostě z té země pryč. Jo, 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 jak se ty na tady to díváš? Protože... No, povídej, jak se no, na, je to srabství, ale tenhle se lidi pak prostě, oni nevědějí, co dělají, oni si myslí, že ten svět zůstane stejný, na to bacha, to se ten efekt, možná budeš vědět přesně, kdy to bylo, jestli to bylo za druhé světové války nebo za Vietnamu a byly povoláváky a někteří lidi se jim vyhnuli a to byla největší vlna sebevražd v Americe v historii, protože... Když se vrátili ty chlapi z války, nikdo se s nima nebavil. Mm-hmm. A to je v podstatě, ty když zavrhneš, buďte opatrní tady na to sobectví, protože není to čistý zisk pro vás. Je to, já si myslím, že prostě zdrhněte, jestli se bojíte toho, že budete povolaný, nebo přijde válka, tak zdrhněte, já, můj táta i moji přátelé, my jsme 100% že budeme bránit jako svoje domy a svoji vesnici do posledního a bez té vesnice pro nás nemá ten smysl, ten život úplně smysl. Ženy, děti pošlem pryč, možná do té Paraguaje, ale pro mě je ta otázka v momentě, kdy jsem si koupil svůj kus hlíny, tak je moje otázka vyřešena. Ale jestli vy zdrhnete, tak pozor na to, prostě je to dvousečná zbraň, i když se to zdá, jako že to je jenom zisk, protože vy zničíte svoji integritu, úplně zničíte vevnitř sami sebe. Budete žít v klidu v Paraguaji třeba, ale jestli se někdy pokusíte vrátit, budete zavržený. A to je, protože ten svět, pokud tady, co tady vznikne, kdyby přišlo nějaký konflikt, tak to, co tady zůstane, tak budou buď to ty nepřátelé, anebo lidi, co to ubránili. A ty zcela zavrhnou všechny, co se na ně v tom momentu samozřejmě vydlábli. Jo? To není jako to bylo s komunistama. Komunisti byl jako nenásilný přechod. Jo, teď jako 90. Jo, určitě, tady se komunisti jako nezavrhli natvrdo, ale jako v případě, kdy teče krev, tak prostě už jenom ti, kdo tu krev prolili, se pak jako stanou jako těmi, kdo ovládají to území. Takže bacha na to. Amerika s tím má obrovskou zkušenost. Když se vrátili ty kluci do těch osad, do těch vesnic, tak ty, co tam zůstali celou dobu, tak oni se s nimi nikdo nebavil, ve finále se oběsili. Jo. Zajímavý, to jsem ani neznal. Ale dává to smysl. OK. Tady ještě mi někdo psal, že tě zná z debaty s Urzou. Jasně. Z jaký asi? No to nevím. Nevím přesně, kdy to proběhlo. Já mám dvě. První dvě byla po půl roce kanálu, druhá po tak roka půl roce. Tak tady je jako dotaz, jak se na to zpětně díváš, jestli jsi změnil názor na ANCAP, takže předpokládám, že tam to bylo trošku, že jste se o tom pohádali možná. Ne, já jsem velký, já jsem hodně šťouchal do Urzy, aby jsme měli nějakou debatu a abych vyvolal reakci, takže to jsou moje začátky. Já jsem se vysmál anarchokapitalismu a ve dvou videích. Urza psal, jestli nedáme debatu, tak jsem ho pozval. Hodně jsem se na to připravoval, dostal jsem totálně na prdel od něj. A pro mě to bylo úplně první setkání s někým live, první live stream, nebo jeden z prvních, první debata. ale no i tak prostě ego prostě chtělo to zažít, jo. Tak jsem dostal od Urzy pěkně na držku a potom asi za rok jsem ho pozval znova a s tím, že tam už to bylo si myslím značně vyrovnanější, protože už jsem si držel svůj ground. Už to jako pořád bych se neoznačil za vítěze, ale bylo to rozhodně příjemnější setkání už i pro mě, jako pro moje argumentační schopnosti. Myslím si, že už jsem zase dál, ale úplně potřebu testovat to nemám, protože samozřejmě já samozřejmě mám k té anarchii taky hrozně blízko, ale nejsem anarchokapitalista, nerespektuji ideologie, nemám žádnou ideologii, ani náboženství a prostě mám jenom logiku a hledám logiku a když mě někde sedí a pak mám svou nostalgii a svou chemii vnitřní, která
Jo, takže jasně. Koukám se na to jednoznačně. První jasná prohra, to je přece jasný, to viděl každej. Já jsem vůbec nevěděl, jak se chovat k hostovi, jak vést live stream a vůbec jsem nevěděl, jak reagovat na jeho argumenty, takže to bylo jasný. Ta druhá si myslím, že pro posluchače už to bylo vyrovnaný i přínosný. A třetí se nikdy nestala. A Urzu jsem od té doby nikde moc neviděl, on prošel tím zraněním. Jo. Nevím, jestli už je aktivní nebo není. Už je aktivní. Ze zranění je vyléčený, co vím, učí se znovu super. Chodit, nebo super. Už chodí, učí se znovu běhat, snad se mu to povede. Rozmlátil se hodně jako tenkrát, no. Myslím si, že paragliding spadnul na skálu a jako dávali ho dohromady několik měsíců. No, ale tak to hlavní, ta hlava mu zůstala. No, to je důležitý. To je důležitější. No. Ale myslím si, že to je takový projev, ten anarchokapitalismus, to je to samý, to jsou prostě věci, které nejsou přijatelné pro většinovou společnost. Jenom chápu ten argument, že se snaží tím extrémem jako normalizovat aspoň ty některé ty umírněnější věci jako standard. Jo, jako to chápu, tady ten nástroj jako komouš, že někdo hardcore komouš, co se znárodňovat a všechno státní, všechno centrální moc ovládat a tak dále, tak vede k tomu, že se třeba zvýší sociální minimální mzda. Takže někdo jako hardcore anarchokapitalista může vést tomu, že se třeba nezakáže Bitcoin. Takže jako chápu tady ten efekt, ale... No, jako já jsem na to počase taky změnil názor, jako jsem anarchokapitalista, to je jako moje ideologie, nebo libertarian, voluntarista, to mám jako radši tyhle termíny, ale nemám už prostě zapotřebí o tom někoho přesvědčovat a mnohem víc mi sedne být aktivní v Bitcoinu, protože to je jako reálná věc, která těm lidem něco přinese, zatímco ta ideologie je prostě racionální záležitost. Tady to je zkušenostní záležitost. Tohle je přesně ta praktika, ta realpolitika je podle mě mnohem přínosnější než ideologie. Než ideologie. A to samý v ekonomii mimochodem. Ty modely jsou úplně k ničemu. Ty potřebuješ vědět, jaký spolu mají vztah, různý veličiny a ty modely ti ve finále jako nevyjdou. Já jsem dělal státnice z Philipsovy křivky. Ano, to je nesmysl. Jako moje oblíbená rakouská škola, to není o modelech, to je prostě pochopení společnosti. No, jako, je to... dost blízko jako nějaký sociologie, akorát ta sociologie je založená na pochopení jako incentiv a toho, jak fungují ceny a proč minimální mzda je třeba hovadina, protože ti to zvýší nezaměstnanost a tak dále. Je to prostě analýza společnosti. Ale zase, jako dřív jsem byl prostě aktivní rakouský ekonom, prostě všichni, tyjo, podívejte se, tady je ta pravda. A jako je to strašně neefektivní, strašně frustrující. A praktičnost je mnohem zábavnější. Protože... Ale jinak jako jsem rád, že to Urza pořád dělá, protože je dobrý, když tyhle myšlenky zaznívají. Je část společnosti, která jako přijme ty racionální argumenty, ale naprostá většina přijme jako praktický nástroje, který prostě fungují a něco jim vyřeší. Já mám takovou teorii, že nástup tý žlutočerný toho anarchokapitalismu tady je na mrtvolách jako svobodných libertariánů. Do značné míry, ano. Mě to tak přijde vlastně, když vidím ty osobnosti, tady takový ten liberální institut, že jo. Tak ten je tady 30 let už. Jo. Tak ten Stroukal, takhle Pánek a podobně, mně přijde, že to jsou bývalí jako všichni svobodní. Jo, Dominik i Martin byli ve svobodných, tuším, jo, byli určitě oba dva. A tam přišlo jako velký vystřízlivění právě z té reální politiky, jako nemůžu zase mluvit za ně, ale co jsem to tak pozoroval a já jsem jako nikdy nevstoupil, tak tam přišlo jako to pochopení, že tu angažovaností v té reální politice, buď jako tě to skorumpuje, nebo je to ztráta času a peněz a ideálů. Ano, protože zjistíš, že ty hlasy se nejvíc pak tahají na ty symboly identity a konzervativní keci. Jo, to je to, co udělal Mach, no. A to je prostě... A ty nemáš ambice v politice? To je... Přemýšlel jsi o tom? No jasně, tak to, já bych to chtěl zažít, že jo. Já bych to chtěl zažít, ale představit, že musím pak někde jako tajtrlíkové 4 roky, tyhle, chodit s Okamurou do jedné místnosti s lidmi jako z drtivý většiny, ty lidi prostě jsou podprůměrně inteligentní. Ty vole, to je jako... Rozumíš, to je... Mě by to bavilo, abych chtěl zažít, jaký to je mít politickou kampaň, jaký to je třeba jako...
nebejt sám s sebou, jako přetvářovat se na lidi, nebo politický meeting. Já si myslím, že to někdy třeba chci zkusit, ale já pak nechci dělat tu práci asi úplně. Protože to je, ta politika je fakt, jako není o IQ, že jo? Ani o schopnosti řešit problémy. To děláš jako PO v soukromé firmě v softwaru a i tam je to dost politika, ale ta politika je úplně mešuge, že jo? Tam ty neděláš žádnou práci než lobismus, jako ty neděláš žádnou exekutivu, nic nevymýšlíš, ty děláš všechno tvoji jako náměstci a tajemníci a kdo ví co všechno. A ty ministerstva tam dělají, takže no, ambice nemám, chtěl bych to zažít, jako, ale velmi omezenou dobu a vypadnout, to je něco takového, jako, baví mě baví mít proslovy, já rád improvizuju, rád jednám s lidma, jo, mě baví interagovat, vysvětlovat složitý koncepty, uklidňovat lidi, kteří vystraší Okamura nebo podobný sráčové, to mě strašně baví, a komunikovat nebo urážet, strašně mě baví urážet, to je prostě moje úplná, jako, hobby, takže to bych hrozně rád. Možná to někdy zkusím nějakým způsobem, ale mám vymyšlenou svou stranu už roky, ale to víš, zatím jsou zábavnější jako věci v životě. Jo. A není tady ani úplně místo pro, no, tak. Mm-hmm. Já myslím, tak, že to tak. Je ztráta času, ale... Asi je, no, ale... to tvůj život. Kolik sníš tatarky za rok? Třeba, no. Ty toho kupuješ docela dost? Hodně, no. Hodně. No... Já fakt nevím. Já bych to ani nepřiznal. Já to je spíš taková jako sranda, no. Ale jako kupuješ tatarku, nevyrábíš si svůj. No, budu muset začít jenom z finančních důvodů. Jako. Ale, no, ty děláš tatarku domácí? Já si dělám tatarku, ale ne až tak kvůli ceně, ale kvůli tomu, že jako všechny tatarky jsou prostě ty semenný oleje. Prostě ty řepkový, slunečnicový a já tohle nejím, protože to považuji za absolutní zlo. Zachytil jsem takže, obsahu. Takže se dá udělat skvělá majonéza, prostě kuchařský okýnko z olivového oleje, ale musíš použít takovej ten extra mild, který jako nemá tu olivovou chuť. Okay. Je prostě v rohlíku nebo prodájí se extra mild oleje. Tak dáš prostě nějak 200 ml toho oleje, vyklepneš tam celý vajíčko, rozšleháš to celý a máš majonezu. Jako je to prostě za 5 minut to máš hotový. Je to strašně jednoduchý. A je to mnohem jako zdravější než nějaký řepkový olej. No. A pak tam jako nakrájíš tu pažitku a tak a máš toho tatarku. To už zní jako něco, co bych byl i já se svojí leností ochotný udělat. Mě to překvapilo, jak je to strašně jednoduchý. Jsem si říkal, tyjo, to se musí nějak jako složitě to a prostě ty to prostě projedeš tím mixérem a najednou vidíš, že to máš tu majonézu. To je krásný. Vůbec vaření, co vaření? Jsi nějaký aktivní kuchař? Ne. Ne? Nevaříš? Manželka vaří? Jo, je to hrůza, no. A samozřejmě jí to vadí a mě vlastně taky, ale nevařím a nebaví mě to. Nikdy jsem tom ne... Jednou jsem, že ji uvařím, trvalo mi to 8 hodin. Co jste vařil? Co jsi vařil? No ne, tak musel jsem to... Já jsem si to dělal jako celý den prostě. Jsem dělal home office, že jsem dělal kulový. Jsem si přečet ten nápad, nějaká indický placky, nějaký kuře na másle, já nevím. Teď nakoupit jako ingredience, půlku z toho v byle neměli, viď? No, hele, začal jsem asi v 8 ráno, skončil jsem ve 4 odpoledne, něco takového jako... A relativně se to jí zdalo, ale prostě pomalu každý krok, abych to neskazil. 8 hodin vaření, jedno jídlo. Ne. Tak to je hustý, no. Já ne, já ti udělám toast, leda. Mě to jako baví čím dál tím víc, tak ne, už jsem prostě starší děti a tak. A je to na tobě vidět, vypadáš zdravě. Jako. To je děkuju, ale tak jako nevypadáš nezdravě úplně. No ale mě zajímají ty semenný oleje, jako jestli to má nějaký efekt negativní na nás, nebo ne. No já když jsem to vyhodil někdy před 3 rokama a od té doby to konzumuju sporadicky, jako hlavně v nějaký restauraci, tam se tomu nevyhneš, tak prostě vymizel mi exém, který jsem měl do té doby 20 let jako chronický a musel jsem se furt mazat něčím a to už vůbec nepotřebuju. A jako změnil jsem to v té stravě víc, ale tady to podle mě byla ta hlavní příčina. Chceš mi říct, že mi ta tatarka způsobuje atopický exém? No tak tatarka je asi 50% jako řepkový nebo slunečnicový olej, to je jako docela peklo. No. A jestli na tom ještě vaříš, tak toho budeš mít jako hodně a to ti může způsobovat tady to. Jako je to jedna z věcí, kterou zmiňuju jako karnivoři nebo lidi, kteří se prostě začnou jako o této zajímat a součástí jako tady těch přístupů je, že hodně věcí jako vyhodíš a první věc, co vždycky vyhazuješ, jsou tady ty semenný oleje, tak že prostě tu kůži ti to fakt jako ozdraví potom. Takže možná to zkus a na to škotom. S kůží mám velký problémy, takže... Ale tak zkus to, zkus prostě třeba 2 týdny a mě to fakt vymizlo asi za 2-3 týdny tenkrát. 2 týdny bez tatarky. Jo.
Ale můžu si dělat tu olivovou tatarku. Můžeš dělat tu olivovou. To až se dozví manželka, ježišmarja, co mi to zase nakoukali kde. Hele, udělej to a pak mi jenom řekni, až o tom budeš dělat ten stream. To se dozvíš, ještě dneska to o tom budu mluvit asi na streamu. Jo, jo. Tak to si tě pustím. Tak jo. Skvělý, skvělý. No tak hele, to je asi tak jako všechno, co jsem chtěl probrat. Možná ještě na závěr, ptám se vždycky lidí, kromě toho vaření, tak nějaký jako cvičení nebo nějaký jiný přístupy, jako třeba já mám rád ty barefoot boty, prostě takovýhle, jako má to ten jenom podrážku, spoustu prostoru pro prsty. Jedeš něco takového? Zajímá tě něco takového? Ne. Ne, kupte si kus hlíny. No, jasně. Kupte si kus hlíny. A to je možná jako něco, co my tady zase ve městě máme. Máš hodně pobytu na čerstvém vzduchu, že jo? Reješ se tam v zahradě. No, pokud ti zrovna soused nepálí petky, že jo? To není otázka zdravého životního stylu. Nikdy to nebyla a nebude prostě. Normálně jak čoudí z komínů, uhlí prostě. Jo, to není o čerstvém vzduchu a tak, jako možná trošku je. To je prostě o tom, že máš vlastní, kupte si kus vlastní hlíny, ať máte kam třeba zdrhnout na víkend. A protože vám to strašně srovná, úplně vám to. Já nevím, dokonce říkají, že třeba jsou nějaký mikroby v zemi, který vám jako uberou stres, jo. Dokonce jsem něco takového čet. No je dobrý chodit bos, maximálně co to dá, jako po nějakým trávníku v lese, po hlíně. Jako teďka je jako nový buzzword grounding, okay. Že se jakoby grounduje. Ale tyhle styly, já vím, že na to hodně seš, tady biomasíčko a podobně, to není nic pro mě, ale jenom já osobně doporučím lidem, ať mají kus. Mě to úplně změnilo jakoby myšlení. Do té doby jsem byl právě takový, jako když jsem říkal v hospodě, jestli tady bude válka, já zdrhám, tady budu chcípat pro nějakou vládu, ale v momentě, kdy se staneš jako kdy spojíš svůj pod s tou zemí, tak mi přijde, že se ti dost změní DNA, staneš se součástí té země mentálně a už ji nehodláš nikomu pustit. Ne, prostě jo. A v tu chvíli už jako chápeš to bránění vlasti, ne jako politické rozhodnutí někoho, ale spíš jako v sebeobranu. To už začne být jako jiný. No. Takže protože ten stát, že tady určuje, kdo co vlastní. Takže to, že jsi vlastník té půdy, to je integrita toho státu. Takže ve chvíli, kdy ti ho někdo zruší, tak přijdeš o půdu, veme si ho někdo, nějaký Rusák nebo někdo, to je dosá jedno kdo. Takže ty se vlastně staneš součástí toho systému, který definuje, že jsi vlastník toho pozemku. To je vlastně to, kdy se to změnilo. Jo? Stát uznal, že jsem vlastník, v tu chvíli já potřebuji bránit stát, aby byl vlastník. Možná takhle bych to řekl, že to možná jenom tak hledám. Spíš, jako řekněme zemi než stát. Podle mě tohle jsou dvě jako trošku jiné kategorie, jako stát. Dobře, Urzo, dobře. Ale to byl podle mě krásný závěr. Lidi tě najdou všude jako bratříček. Jasně, jo? Jasně. Že to není vůbec nic. Jasně, složitý, buďte opatrní, úplně mě nehledejte. Moje nejoblíbenější, bude muset zase vyhodit. Moje nejoblíbenější, jestli zklamal si mě bratříčku, jsem arrogantní. A nemám vás rád a vy mě mít taky rádi nebudete. Ale pomáháme lidem, když je potřeba, děláme správné věci. Jinak většinou času urážíme ostatní. Super, slyšeli jste to tady na vlastní uši od bratříčka, takže sledujte ho na vlastní nebezpečí. Tak. Já ti moc děkuju za tady ten rozhovor. Náramně jsem si to užil. A těším se na streamy o tatarce vlastní doma. Díky moc. Děkuji za pozvání. A vám děkuji za sledování zase příště. Ahoj! Děkuji za poslech Stekuj.cz podcastu. Podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, brainsedbima.com, těžba bitcoinu a provoz slashpoolu a také firmou biomasíčko.cz. Na stránkách biomasíčko.cz můžete zadat promokód STEKUJ a dostanete 10% na váš první nákup pořádného hovězího. Děkuji, sledujte mě na stekuj.cz na Instagramu, přihlašte se k odběru mého newsletteru a samozřejmě k odběru na kanálu YouTube stekuj.cz. Díky a zase příště.